Dobré odpoledne, dámy a pánové. Martin Fárek z pořadatelské katedry religionistiky Fakulty filozofické Univerzity Pardubice. Nebudu dlouho zdržovat, srdečně vás vítáme na diskuzi k zajímavému a nepochybně žhavému tématu, a to je náš obraz islámu v médiích. Chci jenom vyjádřit, že tato akce má velkou podporu ze strany vedení univerzity. Rádi by tady byli bývali i náš pan rektor, prorektoři, prorektorky i další, ale bohužel vzhledem k tomu, jak se důležité akce organizují dopředu, tak se sešly dva termíny dohromady a celé vedení univerzity, včetně vedení fakult a to všech, nemohlo být přítomno. Jo, mají nějakou jinou důležitou zase manažerskou akci. Čili tímto v zásadě chci říci, že máme i nějakou podporu tady ze strany vedení a mnozí si potom rádi prohlédnou záznam. Rádi vás tady vidíme v hojném počtu. Přeji zajímavé a podnětné odpoledne, pozdní odpoledne a večer. A děkuji především našim milým hostům a předávám slovo moderátorovi dnešní debaty, kterým je Dalibor Zita. Děkuji. Tak dobrý den, vážení přátelé. Zdravím vás, já jsem také rád, že jsme se tu sešli dnes v takovém hojném počtu. Je vidět, že to téma islámu v té veřejné debatě nějakým způsobem rezonuje. Jsem rád, že vás můžu přivítat na půdě Univerzity Pardubice na debatě o mediálním obrazu islámu v Česku, takže dnes se budeme soustředit hlavně na to, jak média nám ten islám zprostředkovávají. Debatu pořádá katedra religionistiky Filozofické fakulty Univerzity Pardubice. Naši hosté a řečníci dnešního kulatého stolu jsou odborníci na náboženství a na islám. Dovolte mi, abych vám představil všechny čtyři, i když je mnozí asi znáte. Jsou jimi dále po mé levé ruce arabista Jan Čuřík, potom politoložka a islamoložka Zora Hesová, arabista a muslim Petr Pelikán, dále po mé pravé ruce, a religionista Ivan Štampach. Debata bude vypadat následujícím způsobem. Každý účastník dostane asi 15 minut na prezentaci svého tématu, o kterém pak bude následovat krátká diskuze. A po konci všech vlastně těch diskutujících těch prostorů, proslovů dostanete prostor také vy, naše publikum, abyste položili také své otázky hostům debatu. Tímto bych tedy první slovo dal panu Ivanu Štampachovi, který je tady na domácí půdě. Prosím. Tak, dámy a pánové, potěšilo mě pozvání k těmto hranatým stolkům a mým tématem, takovým bližším v rámci toho společného tématu, jsou podoby přítomnosti islámu v západním světě. Máme-li mluvit o přítomnosti islámu v médiích, potřebovali bychom vlastně důkladnou mediální analýzu, na kterou nikdo z nás zde přítomných není odborníkem a musela by nastat nějaká spolupráce odborníků na tuhle oblast. Musela by přijít řeč na různé typy médií, na jednotlivá média, na rozhlas a televizi, na média veřejné služby a média soukromá, na noviny, na internet a jeho cesty k tomu tématu, a bylo by to velmi různé, čili vynášet nějaké obecné soudy o tom, jak je islám přítomen v médiích, je trošku problematické, trošku riskantní. To, oč se tady můžeme opírat všichni, jsou dojmy z toho, jak sledujeme média, a mohlo by se případně zdát, že je nevhodné na akademické půdě takhle zobecňovat a starat se o dojmy. Tady je v rozporu takový ten požadavek na akademickou serióznost, jsme na univerzitní půdě,
a na druhé straně na občanský postoj. Ta akademická serióznost vyžaduje určitý odstup, odstup časový a odstup také emocionální od té tematiky a zase ten občanský postoj, který i akademici dluží veřejnosti, zase vyžaduje tu aktuálnost, při které ale to podrobné a pečlivé a nezaujaté prozkoumání té problematiky trošku chybí. S touto výhradou mi dovolte říct můj dojem z médií, především z médií veřejné služby a z nich jako především o České televizi. V jejím pojetí převládající způsob přítomnosti islámu v západním světě v dějinách vzdálenějších i nedávných jsou především konflikty. Připomínají se, když se udělá exkurs do minulosti, například výboje Osmanské říše a triumf nad ní při bitvě u Vídně a potom ještě další vítězství na Balkánském poloostrově. Dále se často připomíná nekontrolovatelný příliv islámských přistěhovalců. Často slyšíme to, že se vytvářejí uzavřené komunity přistěhovalců islámského vyznání, které uplatňují uvnitř svých komunit krutá pravidla islámského práva, krutá pravidla šárií, a kteří dokonce mají tendenci tato krutá pravidla prosazovat v přítomnosti a v budoucnosti za předpokladu, že by někde v našem západním světě, v jednotlivých třeba obcích nebo regionech, získali větší vliv na chod veřejných věcí. Ten obraz islámu, který sleduji v médiích, vystihuje různé jeho špatné projevy, projevy, které nepochybně i z nepředpojatého občanského hlediska jsou problematické. To, co bych ale chtěl říci, je, že jako religionista, který se nějak zvlášť nespecializuje na islám, vím, že problematické projevy jsou v mnoha náboženstvích, snad prakticky ve všech, a ve všech jsou také projevy příznivé a ten problém je v té paušalizaci. Ne v tom, že by ty jevy, které jsou kritizovány, které jsem jako příklady ocitoval z té mediální přítomnosti islámu, že by se nevyskytovaly. Ještě bych rád řekl, že v té reakci na přítomnost islámu v západním světě, ale případně i na jeho přítomnost tam, kde je islám doma, dají se tam vytipovat takové tři typy přístupu. Jeden bych nazval přístupem nábožensko-konkurenčním, tedy přístupem z hlediska zde převládajících vyznání, obvykle tedy křesťanských, které v muslimech vidí nepřátelské, nepravé, falešné náboženství ve velmi radikalizované podobě, například uctívání pouštního démona, jak se někdy třeba slýchá, nebo aspoň teda falešného či falešně pojatého boha a podobně. Druhý motiv je motiv nacionalistický, který často stotožňuje muslimy s Araby, i když Arabové tvoří vlastně no velmi malou, arabsky mluvící lidé, bych raději řekl, tvoří malou část muslimů, zapomíná se úplně na 100 miliony muslimů v Indii, v Pakistánu, v Indonésii a v dalších částech světa. A tenhle ten antiislamismus nacionalistický se tak jako proplétá s jakýmsi antiarabismem, a protože Arabové jsou jedno ze semických etnik, etnik mluvících jedním ze semických jazyků, tak by se to vlastně dalo označit za nový typ antisemitismu. A třetí varianta je
antiislamismus odůvodněním v liberálních hodnotách. Čili my tady máme své občanské svobody, svá lidská práva, svou občanskou rovnost a muslimové nám to přicházejí zrušit. Má to trošku paradoxní charakter, tahle ta třetí varianta antiislamismu, v tom, že se naše svoboda chce bránit tím, že se omezí svoboda třeba muslimů, případně i jejich zastánců svobody vyznání pro všechny například. Řekl bych, že v médiích převládá ta třetí podoba, ta s odůvodněním v liberálních hodnotách, a pokud se ozývají i ty nábožensko-konkurenční nebo nacionalistické motivy, tak spíše prostřednictvím pozvaných hostů, ne přímo teda redaktorů nebo prostě osob z prostředí těch médií, pokud něco sami komentují. Teď bych rád dál řekl, že přítomnost islámu v západním světě historicky i v současnosti je mnohem komplikovanější, než je tento zjednodušený mediální obraz. Když se třeba podíváme do vzdálenější historie, tak vedle těch konfliktů, které tam nepochybně probíhají a jejichž iniciátory byly obě strany, v případě těch osmanských výbojů například islámská strana, v případě křížových výprav zase strana evropská, západní křesťanská, ale vedle těchto období konfliktů byla i období slušné koexistence nebo dokonce příznivá období výměny myšlenek, sdílení a spolupráce. Například některá období z doby islámské nadvlády nad Pyrenejským poloostrovem, který nazývali Al-Andalus. Bylo tam různá období, ale v některých docházelo k předávání docela vyspělých civilizačních a kulturních hodnot mezi Židy, křesťany a muslimy a tyto hodnoty se dál potom předávaly zbytku Evropy v tom raném středověku, kde Evropa potom byla lačná a postupně to přijímala. Chtěl bych o současné přítomnosti islámu v Evropě říct, že i ta je trochu složitější, než se to obvykle podává, protože především existuje tradiční přítomnost islámu v Evropě, čili mluvíme-li o tradiční myšlenkové nebo náboženské scéně Evropy, tak ji nemůžeme vykreslovat jenom jako křesťanskou, především k ní patří ještě Židé, kteří byli sice v menšině, ale podíleli se po celé dlouhé dějiny Evropy na jejich přítomnosti, ale také ostrovy islámu po dlouhá staletí přítomná na Balkáně, na území dnešního Ruska, dokonce i v Polsku od středověku žila a ještě dožívají zbytky tradiční komunity muslimů. V tom Polsku jsou to takzvaní polští Tataři, kteří jejich mateřským jazykem je už po staletí polština, ale kteří jsou muslimy. A až potom musíme zmínit další podoby přítomnosti islámu. Jednou z nich je to, čemu můžeme v užším slova smyslu říct euroislám. To je vlastně ten případ, kdy lidé s evropským duchovním, intelektuálním a kulturním zázemím pro sebe islám nějak objevili. Buď tak, že to jejich bádání nebylo jenom čistě akademicky nepředpojaté, ale pojali k islámu určitou sympatii a snažili se dát své vědomosti do služeb zprostředkování toho všeho, co na islámu shledávali jako podnětné a zajímavé pro Evropu. Připomenu jenom jména, dál o nich těžko tady v tom rozsahu můžeme mluvit, ale jistě si lze dohledat ta jména. Je to Louis Massignon, Fritjof, Henri Corbin a i jeden z českých
autorů s katolickým náboženským zázemím, který se ale se sympatiemi věnoval islámu, Alois Musil. Ale šlo to u některých i dál, dostalo to podobu konverzí k islámu, a to u lidí, jež pozadím byla vyspělá rozvinutá evropská kultura. Příkladem může být Švýcar Titus Burkhardt, který pocházel z rodiny takové literární, umělecké, intelektuální po několik generací, a kde on jako prostě další v tom generačním sledu se přiklonil k islámu, ale zase nezapomněl na nic z evropské kulturní formace, která ho jaksi vytvářela, jeho charakter, jeho zájmy, jeho myšlenky, a dovedl to zajímavě propojovat. Nebo z okruhů úplně odlišných, například Francouz, kdysi dávno eurokomunista, euromarxista, kritický k sovětskému impériu tehdy, Roger Garody, který byl iniciátorem v době, kdy ještě byl tím euromarxistou, tak byl například iniciátorem dialogu marxistů a křesťanů, což v 60. letech bylo takové zajímavé téma. On potom v dalším období svého života přestoupil k islámu také. Takže to jsou ty příklady těch euromuslimů. A až potom je třeba připomenout přistěhovalce z islámských zemí a jejich potomky samozřejmě. A tady jistě platí, že ta míra integrace tohoto nově příchozího obyvatelstva, těch milionů muslimů, které přišly v řadě posledních desetiletí do Evropy, je samozřejmě různá. Někde vlastně ani nešlo o integraci, ale spíš o snahu je asimilovat, což nebylo úspěšné. A pokud k nějaké asimilaci dochází mezi těmi potomky přistěhovalců ve druhé či třetí generaci, tak je to asimilace částečná, při které ztrácejí svou původní islámskou a dejme tomu arabskou, severoafrickou, magrebskou identitu, ale nepřijali tu novou, dejme tomu především francouzskou, která by se nabízela. Ale je také pravda, že vedle těchhletěch problémů s tou integrací je velký proud evropského islámu, který reaguje na Evropu, myslím islámu lidí, kteří přišli do Evropy z islámského světa a kteří se snaží vyjít vstříc Evropě, a Evropa se snaží vyjít vstříc jim. A na sám závěr svého vystoupení bych zmínil tři takové okruhy. Jedním z nich je hnutí, kterému se říká Gülenovské, někdy podle jeho zakladatele a vůdce a dosavadního žijícího vůdce Fethullaha Gülena, Turka, který se základem v mysticky pojatém, sufijsky pojatém islámu pěstuje takový jako bohatý dialog islámu s jinými náboženstvími, především samozřejmě s křesťany a židy. K tomu má dostatečné odůvodnění i v islámských pramenech, ale s tolerancí i vůči jiným náboženstvím a s takovou otevřeností evropské či západní kultuře a civilizaci. To Gülenovské hnutí je i u nás zastoupeno a rozvíjí takové docela plodné kontakty mezi muslimy, zejména těmi Turky zde žijícími a zdejšími zástupci třeba různých náboženských či názorových směrů. Pak bych druhý připomněl, jako předposlední takový kousíček mého vstupu, takzvanou abrahamovskou ekuménu. Tím se myslí spolupráce tří náboženství, která mají společný kořen, tedy judaismus, židovské náboženství jako nejstarší, z něj vzešlé křesťanství, a na obě tato náboženství
nějak navazující islám. Příkladem takové spolupráce je například mezinárodní organizace s členskými organizacemi v desítkách zemí, která se jmenuje International Council of Christians and Jews, ICCJ, Mezinárodní společenství křesťanů a židů, i u nás zastoupeno lokální organizací, která se jmenuje Společnost křesťanů a židů. A v rámci téhleté původně pouze židovsko-křesťanské aktivity, takového toho překonávání těch bariér mezi židy a křesťany a té nedůvěry a napravování hříchu z minulosti a tak dále, tak se k této agendě ještě připojila jako dodatečná aktivita také společná všem třem těm náboženstvím. A poslední způsob příznivé reakce evropských muslimů v Evropě usazených muslimů na západní svět je dokument, který před 11 lety přijali muslimští učenci z 28 evropských zemí a který je závazný pro muslimy žijící v Evropě. Prostě většina muslimů by měla autoritu těchto učenců uznávat. Pochopitelně, že jsou mnozí, kteří to neznají a kteří třeba se chovají jinak, ale je to dokument závazný. Ten se jmenuje Charta evropských muslimů. Zase není tady čas na to v tom vstupu to číst, mohu pak případně v rámci diskuze nějaký úryvek z té Charty evropských muslimů přečíst, ale je možné si ji samozřejmě také snadno najít pod tímto názvem Charta evropských muslimů v češtině, i také v češtině na internetu a prostudovat si to. Takže to je můj vstup do diskuze. Děkuji za pozornost. Já bych chtěl reagovat několika dotazy na to, co zde bylo řečeno, a poprosil bych i o reakci ostatní panelisty. Vy jste v podstatě řekl, že média se soustředí na negativní jevy, na extrémní podobu náboženství. Vykreslil jste tady islám v té celé pluralitě, ve které v Evropě je. Média ovšem fungují takhle už dlouho, z podstaty spíš referují o tom, co nás může ohrožovat, co pro nás může být jako společnost nebezpečné. Soustředí se na negativitu a na extrémní jevy. Jak byste si představovali, aby vlastně média pracovala? Co je podle vás na té debatě špatně, proč nebo jak by měla ta média postihnout vlastně tu pluralitu islámu, o které jste tady mluvil? V tom konstatování jednostrannosti převládajících hlasů médií z mé strany není žádná implicitní výzva, aby to bylo nějak třeba regulováno, rozhodně žádná cenzura, nic podobného. Je třeba s tím prostě jenom počítat. Je třeba o tom vědět, že pro média více pro ta soukromá, méně by to mělo být pro ta média veřejné služby, ale bohužel to taky tak funguje, platí to pravidlo, které jste naznačil a které se v takové koncentrované podobě říká dobrá zpráva, žádná zpráva. Takže to bohužel tak funguje, ale je třeba o tom vědět a je třeba aspoň, abychom, pokud to vidíme v té komplexnosti, kterou jsem se snažil naznačit, abychom si to nenechávali pro sebe nebo jenom pro akademický prostor, kde si to tak jako, kde se poplácáváme po ramenech a všichni se shodneme a říkáme si to, ale aby jsme s tím šli prostě na tu veřejnost a prostě poskytovali vůči těm mediálním zprávám tu alternativu, prostě to doplnění, to, co je k tomu třeba ještě říct navíc, ty zprávy, které nejsou jenom ty negativní, ty o tom, co nás ohrožuje, skutečně nebo domněle, ale říkat taky o tom, co může třeba být obohacením toho vzájemného kontaktu. Já bych se zeptal i ostatních hostů, jestli vlastně někdo z vás vnímáte, že média u nás obraz islámu nějakým způsobem zkreslují. Pane Čuříku, například. Můžu mluvit přímo do toho.
podstatou médií v současném světě je zkreslovat, deformovat realitu, takže musí deformovat a zkreslovat. To, co nazýváme islámem, islám je prázdná kategorie, nic takového, dle mého názoru, v každodenních životech, sociálních životech neexistuje, takže logicky mezi těmi dvěma kategoriemi musí být, musí média produkovat spíše neporozumění než porozumění, to je princip fungování médií. To zní jako, že média jsou ztracený případ, že nemají možnost o islámu informovat nějak, řekněme, objektivně. To není otázka objektivity. Já myslím, že nechci být příliš filozofický, ale v zásadě má zkušenost zcela mimo tento obor, když se bavíte s jakýmkoliv člověkem prakticky, který má nějakou relevantní zkušenost v nějakém konkrétním oboru a z druhé okolností vyjde v médiích, teď vůbec neříkám českých, prostě jakýkoliv, nějaký článek, který je relativně obsáhlý, zdánlivě jakoby sofistikovaný na to dané téma, kterému ten člověk rozumí, tak drtivá většina lidí vám řekne, to je strašná blbost. A v zásadě prostě žijeme ve světě, který je natolik komplexní, sofistikovaný, nejednoznačný a nejednoduchý, že prostě není možné podle mého názoru postihnout svět v jeho komplikovanosti nějak dobře. A v tomhletom je, myslím si, rola médií v tom všem naprosto zásadní. A z logiky věci, já nechci říct, že nutně musí být negativní, ale z logiky věci nás musí brát do nějakých vod, které ještě neznáme a které během 10, 20, 30 let poznáme, jaké vody to jsou. Ještě bych se vrátil k tomu, co tu zaznělo ve vašem příspěvku, pane Štampachu. Vy jste mluvil o antiislamismu a o jakýchsi paralelách jeho a antisemitismu. Kde přesně tyhle paralely vlastně vidíte? Jak se to podle vás projevuje? Pokusil jsem se to v tom příspěvku vysvětlit, ještě to stručně připomenu, že vidím tři takové typy motivací těch obav z islámu a aktivního vystupování proti islamu. Já nerad používám ten výraz islamofobie, protože fobie to je lékařská kategorie a do té my humanitní odborníci nemáme co mluvit, takže teď mi ale vypadla souvislost, připomeňte mi. A mě zajímalo, v čem vidíte vlastně souvislosti antisemitismu a současného antiislamismu. Jsem mluvil o těch třech motivacích a jedna z nich je ta nacionalistická. Tam, kde to pozadí, i když se ty motivace proplétají všelijak a nelze to říct, že to jsou tři různé samostatné skupiny, ale tam, kde silně zaznívá ten nacionalistický motiv, prostě ti špinaví arabáši, prostě ty muslimové necivilizovaní, který nám tady přicházejí prostě bourat tu naši civilizaci a tak dále, kde tyto hlasy zaznívají, tak tam vidím ten odpor k té odlišné skupině a často je to tak, že i to, co se proti těm muslimům uvádí jako argumenty, je téměř vypůjčené nebo doslova obsané z nacistické propagandy proti židům před 80 lety. Jednu z těch motivací jste nazval jako obranu jakýchsi liberálních hodnot. Není něco takového ovšem v té veřejné debatě ospravedlnitelné? Není obhajoba jakýchsi evropských hodnot naprosto základní v té veřejné debatě? Já si myslím, že evropské liberální hodnoty musíme hájit, ale musíme je hájit proti jakékoliv ideologické variantě, která by je chtěla ohrozit. Ne pouze proti jedné vybrané, s tím, že ty ostatní přehlížíme a nevidíme a ty liberální hodnoty nelze hájit tím způsobem, že liberální praxi omezujeme. Vy jste zmínil různé proudy názorové v islámu, jako například i ten takzvaný euroislám. Máte třeba pocit ve vztahu k evropským médiím nebo k českým médiím, že tyto názorové proudy mají omezený přístup do té veřejné debaty? Domnívám se, že o chartě evropských muslimů, o gilenovském hnutí, o abrahamovské ekuméně, že v těch médiích veřejné služby jsem doposud nic neslyšel, především ne v těch hromadných médiích. Samozřejmě je to všechno přítomno na internetu, ale to si musí přece jenom člověk sám aktivně hledat, chce-li se k tomu dostat.
nemá to přímo na očích, není to ani na těch internetových médiích typu novinky.cz, aktuálně.cz a tak dále, které seznam.cz, které každý zná a který každý čte. Tam je to podobné jako v těch novinách nebo v televizích a v rozhlasu. Tak já nevím, jestli někdo z panelistů ještě by k tomu, co zatím bylo řečeno, chtěl něco říct. Pokud ne, tak já bych dal teď slovo politoložce a islamoložce Zoře Hesové. Tak já k tomu teda řeknu něco k těm médiím, něco spíš pár konkrétních příkladů. Téma bylo vzor islámu v našich médiích, nebo náš mediální obraz islámu, což je strašně široké téma, o kterém je těžké něco konkrétního říct bez, jak jste řekl, nějakých výzkumů. Ale když je to tématem přednášky, asi všichni tušíme, že tam bude nějaký problém. Ten problém, který tušíme v mediálním obrazu islámu, pan Štampach to už naznačil, je zřejmě něco, nějaký způsob nepřesného, zavádějícího, zkreslujícího obrazu, kategorie, která je tak složitá a neuchopitelná, že je těžké jí shrnout do těch pár tisíců znaků do toho prostoru, který média mají. To je určitě důležité téma a je určitě důležité se jim zabývat. Jedním z těch aspektů tohoto mediálního zpracovávání islámu je určitě, nebo islámu jakéhokoliv velkého globálního společenského jevu, jako třeba například náboženství a jeho příznivci, je paušalizace, představování nějakého jevu jako jevu, který zastupuje všech, kterým se podle médií potom vykreslují všichni muslimové například a tak dále. Neobjektivní znázorňování nějakých faktů působeným neznalostí. Určitě, kdybyste se s českými novináři, kteří píší o otázkách islámu jako takových, nejenom zpravodajství o tom, co se třeba děje v Sýrii, bavili o tom, co skutečně vědí, tak bychom zřejmě došli k názoru, že umí přebírat mnoho z těch zpráv, ale na velkou část z těch obecných otázek třeba nemají názor, protože ten jev je tak složitý, že velmi obtížné ho podchytit a velice často potom chybí nějaké zdravé novinářské návyky, které by zamezily vytváření falešných zkratek. Například, já jenom zmíním velice rychle, adjektivum islámský a muslimský se zaměňuje. Přitom ten rozdíl je prostě obrovský. Jeden je popisný, jedna kategorie je popisná, druhá je normativní. Takže když mluvíme o islámském způsobu manželství, nebo o islámském právu, nebo o islámském státu, tak to pokaždé znamená něco jiného. Například termín islámský stát sám o sobě je jaksi problematický, ale to jsou problematizace, které se často v médiích nedějí. Nedějí se, protože toho často autoři nebo ti, co přejímají zprávy, nejsou schopni. Možná to můžeme potom rozebrat. Já jsem ale zde chtěla mluvit o něčem jiném, ne o tom, o tom zkreslování. Do jisté míry je to určitě nevyhnutelné. Právě proto, že téma muslimských zemí, arabských zemí, islámu jako náboženství, islámu jako politické kategorie do určité míry nebylo před ještě 5-10 lety vlastně tématem, nebyli jsme na to připraveni, zvlášť v Čechách. Určitě nějaká zkratka, nějaká zjednodušení je nevyhnutelné. Já mám tady ale jedno téma, které je možná ještě závažnější než to, že se naše média, když to řeknu tak obecně, pomalu zapracovávají do nového tématu, a to je, jsou příklady určitého aktivního přístupu na nejenom tedy prohlubování nějakého problematického znázorňování, nějakého problému, ale média jsou často, teď teda začnu paušalizovat a říkat média jako média, přímo součástí problému, nejenom tedy jeho jaksi kanálem, kterým se například nějaký obraz zkresluje, ale jsou často součástí problému. My teď žijeme ve situaci, kdy většina z nás, možná co tu sedíme, možná ne, ale rozhodně ti, co chodí kolem na ulici, věří nebo žijí s představou, že islám a západ jsou nějakým způsobem protichůdné, nekompatibilní, spojení je problematické,
muslimové se neintegrují, islám a demokracie nelze spojit. Teď překládám ty zkratky, které se objevují a které, když se opravdu teda bavíme s někým, kdo pravděpodobně tohle získal z médií, protože to je jediný způsob dnes o spravování nebo zjišťování, formování si názoru na toto téma, tak to teda to určitě předpokládám, že média jsou toho zdrojem. To je určitý obraz, se kterým žijeme a který je určitě teda nejenom důsledkem těch zkratek, o kterých jsem mluvila, ale často i ještě další, ještě určité jiné role médií, kterou mají. A to bych se teď snažila nějakým způsobem prokreslit. Já bych tuhle zkratku, tady tu základní nekompatibilitu nebo ten nějaký kulturní konflikt nebo kulturní válku, kterou do určité míry velká část zpravodajství dnes nějakým způsobem spolu nese, právě kvůli tomu příliš povrchnímu používání kategorií a adjektivů a tak dále, anebo přebírání právě těch pouze negativních zpráv, představování určitých jevů z muslimského světa, jakoby, jako islámských, jako reprezentativních o celém islámu a tak dále. Tady ta, řeknu zkratkovitě, kulturní válka je něco, co zažíváme my, právě proto, že Evropa zažívá už několik desetiletí migraci z muslimských zemí a kvůli tomu, co se v posledních 5 letech děje na Blízkém východě, té sérii občanských válek, které jsou ale zároveň, a možná o tom bude mluvit pan Čuřík, které si prožívají jiný druh kulturní války mezi islámský. V samotném islámském světě dnes dochází k celé řadě nejenom tedy válečných, jaksi konkrétních fyzických konfliktů mezi různými skupinami lidí, ale dochází i k kulturním konfliktům mezi různými typy fundamentalismu a různými typy režimů o to, co je dnes islám, nebo to, co je ten pravý islám, nebo o výkladu určitých politických kategorií na základě, dejme tomu, náboženských nějakých přesvědčení. My o téhle kulturní válce, která se tady v konečném důsledku projevuje i tedy občanskými válkami, například v Sýrii a v Iráku, například mezi šíity a sunity, což my o tom víme málo, k nám se dostává velice zjednodušený obraz toho celého a často si neuvědomujeme, že tenhle konflikt tady se týká hlavně těch, co jsou jaksi předměty odvětmi těch válek, ale neuvědomujeme si ani to, že Západ jako určitá také mediální kategorie, teď mluvím o těch podivných, nebezpečných, zkreslujících zkratkách, jakým je třeba islám pro nás velice často, to právě to, co jsem naznačila před chvilkou, jakým je ale i pro muslimy, nebo pro některé muslimy, některé Araby v určitých situacích Západ, tak i my jsme součástí, jako Západ, do kterého my patříme, je součástí také určitých kulturních střetů, které se odehrávají mezi Araby, mezi muslimy tam, kterými nerozumíme dost dobře. A já se patřím k těm, kterým nerozumí dost dobře. Ale problém je ten, že my se to často neuvědomujeme. A média, teď říkám tady velice paušálně, velice často pouze odrážejí nějaké echo toho, co se děje na druhé straně Středozemí, bez schopnosti to analyzovat. A stávají se nejenom tedy amplifikátorem nějakých podivných zkratek, ale stávají se velice často součástí, prvkem, olejem nebo naftou těchto konfliktů. A já teda teď jsem mluvila velice, velice obecně, řeknu jenom dva příklady toho, jakým způsobem samotná naše evropská média přispívají nejenom tedy k našim podivným zkratkám, ale dejme tomu přispívají i k tomu, na té globální rovině k dalším konfliktům, které už teda se netýkají pouze nás. Mluvíme tady o mediálních manipulacích, kterých si myslím, často nejsme vědomi. Já mám tady dva příklady, všechny oba dva je znáte. Šlo o
karikatury dánské z roku 2005 a ta krize kolem těchto karikatur z roku 2006 a potom další jaksi dějství téhle krize z tohoto roku z ledna v Paříži. Naše představa o tom, co se stalo, byla taková, myslím, že kdokoliv se tím dále nezabýval, čili neanalyzoval ty události, četl pouze povrchně to, co se dozvěděl z médií. Ta logika, která byla představena, byla ta, že někdo si opovážil využít svobody slova, zaútočil na islám, na jeho proroka a skupina radikálů, kteří neuznávají svobodu slova, kteří jsou fanatičtí, jim to vrátili násilím. Přičemž my jsme bránili naši svobodu slova, demonstrovali jsme za ní i tím, že jsme dále publikovali hrdině tyto karikatury a v druhém dějství se spustil řetěz dalšího násilí ze strany těch nemoderních zpátečnických muslimů, kteří nechápou, co to je svoboda slova, nerespektují a staví svoje náboženství na jakékoliv liberální hodnoty. Tahle zkratka, kterou podle mě velice často, se kterou se setkáme všude, je prostě, myslím, že ji každý známe. Když se potom podíváme na ty dva příklady, na to, co se opravdu dělo, tak si uvědomíme, že ta logika šla přesně opačně. Že nešlo o to, že by média byly nějakým předmětem násilí, ale že se média staly sami spíše předmětem manipulace. A já to řeknu jenom velice krátce, těch detailů by tam bylo víc, ale v Dánsku karikatury byly zveřejněny, myslím, v září nebo v říjnu 2005. Na podzim, na konci roku, skupina kolem jednoho imáma z Dánska začala objíždět arabské země s tím, že si stěžovala na to, že se nedobrali spravedlnosti, oni se stěžovali k soudu, nedostali žádný pozitivní rozsudek tenkrát, nebo ani od politiků v Dánsku, začali objíždět arabské země a jak si burcovat na svou podporu, ovšem to, co se stalo, a to je dnes známé, že těm 10 karikaturám, nebo kolik jich tenkrát v tom dánském tabloidu zveřejnili, přidali ještě další 2 nebo 3, které byly tedy mnohem obscenější a horší, než ty, co byly opravdu zveřejněny. Této kauzy se potom chytily v zemích, ve kterých tato skupina těch imámů z Dánska burcovala, se toho chytly místní, ať už politické strany, jako muslimské bratrstvo v Egyptě, nebo režimy, které dlouhodobě stojí, nebo stály, tenkrát už dnes už neexistují, v konfliktu s vlastní vnitřní islamistickou opozicí, využili toho tedy buď tak ta opozice, nebo právě ty diktatury, tím, že se postavili za obranu islámu proti domnělému útoku ze západu, tím, že povolili demonstrace, nebo je přímo zorganizovali, nebo je tolerovali, jakýmsi způsobem si zlepšovali vlastní islámský kredit. V těch demonstracích, v tom jaksi backlashi, nebo v té násilné reakci ze strany muslimů po světě, jak se to tady věřilo. Samozřejmě nešlo o ty karikatury zvlášť, šlo o vnitřní konflikty v jednotlivých zemích, které určitě se týkaly postavení islámu, ale netýkaly se postavení islámu jako takového, ale týkaly se velice konkrétně postavení islamistické opozice vůči diktaturám. Tohle postavení bylo v každé z těch zemí komplikované a často násilné. A v každé té zemi, které došlo k nějakým násilným demonstracím, ať už to bylo Sýrie, Egypt, Libanon nebo Pakistán, se vlastně demonstrovalo pod záminkou nějakých, nikdo nevěděl, kde je Dánsko, jako kolik těch lidí věděli, kde je Dánsko. Šlo samozřejmě o řešení nějakých vnitropolitických problémů. Ovšem, když se to dostalo zpátky do Evropy, tak jsme to četli jako muslimové brání islám proti liberálnímu západu. Samozřejmě tahle zkratka neodpovídala vůbec tomu, co se tam dělo. Ano, používání symbolů na globální úrovni do určité míry je jakýmsi způsobem transparentní přenositelné. No, šlo o ty symboly, šlo o nějaké dánské karikatury, šlo o něco, co se objevilo v tom globálním mediálním prostoru, ale motivace, způsoby,
použití a cíle manipulace těchto symbolů byly v každé zemi úplně jiné a problém islámu tedy byl zástupný. Ještě zřejmější tahle manipulace byla podle mě viditelná v lednu 2015, když došlo k tomu, k těm tragickým vraždám v Charlie Hebdo, kdy byla redakce toho neúctivého plátku podvražděna ve jménu, tedy teď nějakým způsobem islámu, tak jsme to četli. Opět jsme četli tuhle událost jako muslimové, teď jako velice paušalizující, muslimové, možná někdo říkal, islamisté trochu lépe, útočí na svobodu slova, brání své náboženství proti liberálnímu západu a my jsme potom těch 5 milionů Francouzů, co vyšlo do ulic, potom, dejme tomu, jsme to četli tak, že bránili liberální hodnoty proti neliberálnímu islámu. Teď, jak to číst jinak? Zaprvé ty reakce, nebo ty vraždy se neudály v reakci na nějaké nedávné znázornění nebo karikování jakéhokoliv muslimského cíle, k těm došlo v roce 2000, myslím, tuším, těch 6 a 11. V roce 2011 Charlie Hebdo dostal výhrušky, byl u soudu, že k násilí nedošlo, nebo k nějakému ublížení na zdraví nedošlo rozhodně. Bylo to docela velké téma, ale nic zvláštního se nestalo. V 2015 nebylo nic zveřejněno. V roce 2015 prostě se někdo rozhodl, že zaútočí na tuhle redakci. Proč? Když se na to člověk díval s odstupem, tak si uvědomil, že v momentě, kdy byli ti slavní karikaturisté zabiti, ten druhý den se ty karikatury, které zveřejňovali v posledních letech, poměrně dávných, okamžitě všechny objevily v médiích. A to ve všech, a to po celém světě. Já jsem to četla tak, že jedním z těch, já jsem to četla, to teď nevím, jak samozřejmě do intencí těch vrahů nevidím, ale já jsem to četla tak, že tohle byl pravděpodobně ten účel, znova ukázat na to, jakým způsobem Západ útočí na islám, protože ta naše zkratka o tom, jak islám je nekompatibilní s Západem, tady ta naše mediální zkratka, tak má samozřejmě obdobu v těch kulturních válkách, které probíhají na Blízkém východě. Tam naopak to, že Západ útočí na islám, je používáno jako způsob, instrument, nástroj tedy radikalizace a mobilizace lidí, kteří jsou zváni do válek v Sýrii a v Iráku. To je jeden z hlavních ideologických motivů, zřejmě podle toho to čteme v médiích, těch, kteří odcházejí tedy nejen z Evropy, ale i z jiných muslimských zemí do Sýrie, do Iráku, aby se přidali k tomu násilnému utopickému projektu takzvaného islámského státu. A právě medializace této zkratky Západ ničí islám, nebo Západ už 10 let útočí na islám, muslimské země a ničí duši islámu ve všech těch možných verzích, které kolují po internetu a v různých médiích, tak právě tohle je jeden z těch nástrojů používaných, například tedy Al-Qaidou, ke které zřejmě patřili ti bratři Kawashi, nebo jak se jmenovali, a kterým se pravděpodobně, tak to čtu já, snažili aktualizací tohohle obrázku v médiích, se snažili přilít na oheň nebo podpořit tu, dejme tomu, radikalizaci nebo mobilizaci lidí pro svůj projekt v Sýrii. Takže, ale jak jsme to četli my, ten další krok na Západě byl opět problematický. Francouzi vyšli do ulic částečně, protože kvůli zděšení a solidaritě s oběťmi toho velice pro Francii zásadního prvku mediální scény, čím jsou tedy neúctivé karikatury, protože francouzská mediální scéna je poměrně jaksi kontrolovaná, dost nesvobodná a tady tenhle ventil obscénosti tam patří pro mnoho i Francouzů, to znamenalo jakousi národní identifikaci se svým mediálním prostorem a na druhou stranu, ale v tom průvodu a samozřejmě
proti násilí a tak dále. Problém byl, že v tom průvodu na podporu z těch zavražděných, tedy nešli lidé, kteří by bránili pouze republikánské hodnoty, ale byli v nich i zástupci muslimských zemí, kteří těžko mohli bránit svobodu projevu a liberální hodnoty, protože ve svých vlastních zemích tuto svobodu projevu silně potlačují. A teď, když zmíním třeba Turecko nebo Egypt, tak budeme vědět, je dost jasné, o co se jedná. A ten průvod se tedy z podpory republikánských hodnot, dejme tomu, najednou bylo možné číst a podle mě ho taky tak muslimové četli, nebo lidé četli, kteří to z muslimského světa, dejme tomu ze Sýrie, z Iráku, sledovali, tak najednou ten průvod už neznamenal pouze obranu republikánských hodnot, ale reakci Západu plus té antiislamistické koalice proti islamistům, ale ve které se všechny otázky svobody projevu ztrácely. Takže najednou se prostě jsme i my na Západě využili do určité míry tu krizi, abychom, teď mluvím tady o francouzských představitelích, aby nějakým způsobem konsolidovali kolem sebe nějakou politickou pozici proti tedy islamismu, přičemž nebo proti, dejme tomu, určitému typu islámu za podpory jiných islámských zemí, ale samozřejmě otázky hodnot a tak dále v tomhle už byly ztraceny. Takže my tady máme dva příklady toho, kdy někdo, kdo, dejme tomu, z druhé strany Středozemí řeší své vnitrostátní nebo své vlastní otázky tím, že do nich velice jednoduchým způsobem, nebo jednoduchým, samozřejmě to vždycky znamená použití násilí, použije určitý mediální obraz, který my v Evropě velice rádi jaksi přejmeme, amplifikujeme tím, že ho čteme, jako něco, co s tím původním jevem nějakého politického problému v konkrétní zemi nemá už nic společného. Tím pádem ale podpoříme přesně tu zkratku, kterou ti původci, tedy Západ ničí islám, kterou oni chtěli do těch médií dostat. My to velice rádi přejmeme, podpoříme, protože my to budeme číst jako útok na nějakou velkou kategorii, kterou je Západ, bez toho, abychom se bavili o tom konkrétním případu, o tom, co tedy Západ je a tak dále. Mně to připomíná, já už teď budu končit, jednu větu, kterou slyšíme dodnes v médiích, dodnes prostě každý rok. Když se mluví o druhé světové válce, tak často se zmiňuje člověk XY byl kvůli svému židovskému původu transportován do Terezína. Myslím, že doufám, že chápete ten problém. Nikdo není transportován do Terezína kvůli židovskému původu, ale kvůli rasistické politice nějakého státu. Ale my jsme schopni zaměňovat tu logiku věci, kdy nějaká velká kategorie, jako například židovský původ nebo muslimské nebo islámské vyznání, je spojeno s nějakým jiným politickým jevem, například represe nebo holokaust nebo radikalismus, bez toho, že bychom si dávali veliký pozor na to, abychom ten logický směr toho, co je čeho původem, co je čeho důsledkem, analyzovali a dodržovali. Přesně to se děje s islámem, problémy s islámem v médiích. My jsme schopni, média spojují různé jevy spolu, jako například kulturní střed, radikalismus, násilí a tak dále. To umějí velmi dobře, ale už je mnohem obtížnější potom analyzovat, co je čeho důsledkem. A právě v těchto příkladech karikatur samozřejmě, když se potom to podíváme do detailu, tak nebylo násilí důsledkem nějakého střetu mezi, nebo nějakého problému, který by způsobil radikální islám a liberální hodnoty. A naopak to byly příklady, ať už chtěné nebo nechtěné, ale rozhodně, nebo ať už tedy plánované nebo neplánované, a rozhodně chtěné manipulace s mediálním obrazem, do kterého se naše média, včetně těch českých, velice rádi zapojili.
Takže tohle je jeden problém, na který bych tady večer chtěl jenom upozornit a možná budete mít na to nějaký svůj vlastní názor. Mně se hned nabízí jedna otázka. Vy jste tady popsala, jakým způsobem vlastně byla média zatažena do, řekněme, nějaké kanalizace vnitropolitických problémů různých zemí na Blízkém východě a podobně. Je ovšem potom je špatné zveřejňovat karikatury proroka Muhameda? Měli bychom si nastavit nějakou formu autocenzury jako novináři? Jak potom zacházet s těmi karikaturami? Já jsem se nedávno bavila s Zeleným Raulem a s panem Kemelem právě o tomhle a velice mě potěšilo, že jejich postoj byl, teď budu volně citovat, když už mám někoho karikovat, tak musím vědět, proč to dělám a jaký je toho smysl. Takže já si myslím, že když karikaturista chce něco dělat, tak by měl aspoň vědět, proč to dělá a jaký je toho smysl. Myslím, že kdyby mě zítra někdo přesvědčil o tom, že chce tohle udělat a bude schopen vysvětlit, proč to dělá, jaký to je smysl, tak se tomu asi meze nekladou. A to je právě asi, asi ten problém, který nastal například... Ne, já bych teď nekritizovala ani ty dánské noviny, ani Charlie Hebdo. Právě ta pointa byla, že to násilí nebylo důsledkem jejich akce. To násilí bylo důsledkem úplně jiného problému, manipulace z něčeho, co oni nemohli předvídat. A oni musí počítat s tím, že někdo třeba pošle k soudu. To je rozhodně, a možná je to i to nejsprávnější, co se dá udělat v situaci, kdy někoho urazíte svými karikaturami. Takže zveřejňovat nebo ne, já myslím, že ta otázka se neklade. Prostě vždycky se klade otázka, jaký má smysl to, co teď zrovna karikuji a proč to dělám. Jediný, co se na to může říct, že není důvod to tomu zabraňovat, stejně jako není důvod to dělat, když nemám dobrý nějaký motiv. Jste také mluvila o tom, že to, že se vlastně po atentátu na Charlie Hebdo začaly ve velkém ty karikatury přetiskovat, mělo, dejme tomu, negativní důsledky. Nemělo to ale na druhou stranu i třeba pozitivní důsledky, jak se ta debata vedla v tom, že právě uvnitř muslimské komunity to vzbudilo nějaký ohlas, nějakou diskuzi, vynořila se třeba ta vlna s opakováním vlastně, nebo se sdílením hashtagu Je suis Ahmed například, která vlastně se postavila víceméně proti tomu radikálnímu islámu. Já si nedovedu představit, že by tenhle incident nebo tenhle zločin měl vůbec nějaký pozitivní dopad na muslimské komunity, to si opravdu nedovedu představit. To, že svůj Ahmed bylo vyjádření solidarity vůči minoritě, která se najednou dostala do linie palby. Nebylo to, nevím, jestli to byli muslimové nebo prostě Francouzi, kteří to začali používat. Já myslím, že co se týče přímo těch, kteří byli jaksi terčem těch karikatur, tak na tyto nemohlo mít dobrý dopad v těch zemích, ve kterých to bylo přetiskováno, včetně tady jenom Turecka, myslím, že i v Egyptě něco se řešilo nakonec, tak to vyvolalo další kulturní konflikty, právě protože tenhle problém hrál na, nebo byl založený na nějakém pocitu té kulturní války, která podle mého názoru je scestná pojem, a která ji ale vytváří, která jí dává možnost se projevit, která neexistuje tolik mezi konkrétními lidmi nebo konkrétními skupinami, ale ty mediální incidenty přímo jaksi nutí různé aktéry, ať už jsou to média, politici nebo politické strany, se postavit na jednu nebo na druhou stranu, přičemž by třeba nechtěli si to vybírat, kdyby nemuseli. Takže já myslím, že ten efekt byl pouze negativní, jaksi z mého hlediska. Vy jste vykreslila tu reakci na karikatury, jako by se islám vlastně stal takovým zástupným problémem a šlo tedy spíš o jakousi kanalizaci těch vnitřních problémů různých zemí a pro mě. Není tohle, ale právě to zjednodušení, na které jste tady upozorňovala, tady byla pochopitelně reakce i evropských muslimů a podobně.
No to, tomu už, to, řekl, už to, že ty atentátníci na Charlie Hebdo vlastně byli muslimové žijící ve Francii, kteří byli ve Francii naturalizovaní. Můžete ještě zopakovat otázku? Jestli to vlastně také trošku nezjednodušujete ten problém? No určitě. Já se snažím na tu logiku těch příběhů ukázat jinak. Vlastně myslím si, že k čemu došlo, že to proběhlo přesně opačně, než jak to ukázala média. Že nešlo o to, že by muslimové něco provedli proti svobodě slova a potom my jsme se bránili a oni nás znovu zaútočili, ale že naopak došlo k cílené manipulaci ze strany některých muslimů, tady v tomto případě dvou zločinců z Francie a několika islamistů z Dánska, kterým se podařilo rozmíchat takovou aféru, do které jsme se potom i zapojili my velice aktivně sami, protože jsme to pochopili přesně jaksi špatně, jako naše média, protože jsme se cítili napadeni sami a nerozpoznali jsme ty naše média, že jsme byli vlastně součástí nějaké cílené manipulace. A když říkám, že například se to stalo zástupným problémem, tak úplně konkrétně, já jsem v té době byla v Damašku, jediná demonstrace, která tam kdy proběhla, byla tahle, protože byla povolena prostě státem, tam se normálně nedemonstruje a všichni, co tam šli, měli pocit, že byli manipulováni. Lidé, kteří se cítili osobně jaksi rozhořčeni nad těmi karikaturami, tak do té manifestace úplně nešli, to vyjadřovali jinak a vyjadřovali to velice mírumilovně. To násilí, které vzniklo, bylo podle všeho, co mi tam lidé říkali, prostě inscenováno. Ale do našich médií se potom dostaly zprávy, že muslimové pálí kanadskou ambasádu v Damašku. Přitom to pravděpodobně byla v té chvíli manipulace místních politických, nebo místního režimu, když to tak řeknu. Ale bylo to samozřejmě čteno špatně z naší strany. A potom se to jenom nabalovalo, tady to muslimové pálí a tak dále. To prostě byla vlastně lež, tak tomu prostě nedocházelo. Ale my to čteme jinak, protože se to dobře zapadá do té naší mediální zkratky muslim versus západ. A tahle mediální zkratka je podle mě špatně, to není, to ničemu, to neodpovídá žádnému většímu jevu, ale odpovídá to mediálním strategiím několika radikálních skupin, a ty jsou teda se nachází i v Evropě, nejenom těch extremistických radikálních, na druhé straně, ale třeba našich antiimigrantských skupin v Evropě. Já bych do téhle debaty zapojil ještě další panelisty, tak bych měl otázku na pana Pelikána, jak vlastně jako muslim vnímá ony karikatury, protože žádný muslim asi nebude nést zesměšnění proroka islámu na lehkou váhu, ale je možné podle vás, aby vlastně muslimové nechápali karikaturu proroka a priori jako útok na náboženství a jak vlastně vnímáte i tu roli médií v tomhle kontextu? Já jsem český muslim, to znamená, že ve mně spíše převažuje ta moje mentalita zdejší. Mně jsou karikatury proroka v celku jako ukradené. Ale popravdě řečeno, teda všechny karikatury, co jsem viděl, tak spíš byly docela hloupé karikatury a mnohé z nich si myslím, že vlastně vůbec nebyly karikatury náboženské, nebo nebyly to karikatury proroka, ale byly to spíš skryté karikatury proti přistěhovalcům. A že kdyby byli ti, kteří se proti ním stavili trošku taktičtější a inteligentnější a rozmázli to na nějaký paragraf, které v té které zemi určitě bude existovat, něco na způsob podněcování náboženské, rasové a národnostní nenávisti, tak uspěli lépe. Ale z hlediska islámu jako takového, karikování proroka, zesměšňování proroka je skutečně hrdelní zločin, protože islámské právo se opírá o dva primární prameny, tedy o Korán, ve kterém je poměrně málo konkrétních ustanovení a potom o široký soubor pramenů ze Sunny, tedy zpráv o životě prorokově. A prorok je stavěn jako vzor k napodobování. A prorok v tehdejších karikaturách, což byly hlavně básně satirické,
tak na ně reagoval na dnešní poměry velmi tvrdě. Takže jsem přesvědčen, že ti, kteří jednali tak, jak jednali, tak vcelku měli dostatek opory v islámských textech. To znamená, že vlastně ten obraz, mediální obraz toho rozhořčení muslimů nad karikaturami, tak vidíte jako relativně odpovídající realitě? Já myslím, že ne, to je zase něco jiného. Média o tom informují zase zkresleně, zjednodušeně a jednostranně. Jenom říkám, že islám proti zesměšňování náboženských symbolů, a tím nemyslím jenom náboženské symboly muslimské, protože v muslimských zemích můžete být stejně dobře odsouzen za zesměšňování proroka Mohameda jako za zesměšňování proroka Ježíše, tak má takovýto postoj. Tak protože nám čas běží, tak já bych teď dal slovo dalšímu řečníku, panu Čuříkovi. Děkuji. Dobrý den. Jsem se vás počítal periferním zrakem, já tady asi 220, to je velký závazek. Já se pokusím být velmi krátký a myslím si, že v současné době není možné na Blízkém východě obecně v těchto těch tématech předložit žádné odpovědi, jsou jenom otázky, nic víc. A otázky, které zůstávají více či méně nezodpovězeny. Já bych se pokusil takovou lacinou paralelu, ačkoliv si myslím, že v současné době vlastně jak geografické paralely, něco se děje v bodu A, v bodu B, jsme schopni mezi tím dát nějaké rovnítko nebo modifikované rovnítko, anebo něco se stalo v roce 1910, 1930 a 2015, jsme schopni mezi to dát nějaké plus minus rovnítko. Tak ty paralely jsou do určité míry zavádějící. Nicméně si myslím, že existuje nějaká taková povrchní, na jedné straně zhruba 40 let stará skutečnost ve světě islámu a potom zhruba 10 až 15 let stará skutečnost ve světě médií, mezi které je možné to rovnítko dát. Co mám na mysli? Když si udáte takovou velmi jako radikální bombardující prostě přelet nad sociologii toho, kdo v muslimském světě je schopen definovat, co je to islám, co je islámské, co islámské není, co je to haram, co je to halal, co je správné, co není správné, tak velmi rychle zjistíte, že zhruba od roku 1975 došlo do roku 2015, došlo v definici té skupiny, která toho je, či není schopná a je, či není toho oprávněná, naprosto dramatické změně. Ta dramatická změna spočívá, měla určité zázemí. To zázemí spočívalo v tom, že na Blízkém východě, stejně jako zemích subsaharské Afriky, to bylo až v 60. a 70. letech, kdy společnost dosáhla nějaké plné gramotnosti. A ta plná gramotnost v podstatě přinesla zcela nový fenomén, že teprve v těch 60. a 70. letech se objevilo velké množství lidí, kteří najednou říkali, my nepotřebujeme ty autority, které nám říkají, co je islámské a co islámské není. My nepotřebujeme ty typy autorit, které vlastně změnili pan Štampach v té první prezentaci, ty v zásadě samozřejmě generační záležitost, povětšinou respektované, zdánlivě kultivované, velmi konzervativní muže ve věku 45 plus nebo 50 plus, kteří nám říkají, co je a co není správné. Když se mrkneme do historie, tak ta nivelizace toho, kdo má oprávnění vykládat, co je islámské a co islámské není, se vstoupila i do politiky. Vstoupila do politiky poprvé asi v roce 1979 iránskou islámskou revolucí, která do určité míry byla umožněna být samozřejmě v šíjickém prostředí, které je strukturováno, hierarchizováno jinak, která byla prostě umožněna určitým šířením pomocí vlastně magnetofonových pásků, nějaké zprávy, nějakého sdělení, které našlo úrodnou půdu mezi iránským lidem, chcete-li, a v zásadě vedlo až k nahrazení nebo k odstranění vládnoucí struktury iránského šáha roku 1979-1980. Bylo něco podobného, v té době probíhalo v Egyptě, v sunnickém prostředí, a v podstatě bylo to tehdy, na počátku 80. let, kdy jsme si,
kdy i odborníci, orientalisté, arabisté nazvali pro politický projev tohohle toho, ten nivelizace vlastně náboženské autority, oni ho vymysleli nějaké slovo. To slovo se vžilo, nebo pro to označení, žilo se proto označení islamismus. V zásadě v tomto duchu plynula zhruba 80. leta na Blízkém východě a v 90. letech, řekněme, namísto těch magnetofonových kazet a videokazet nastoupili televizní kazatelé, vlastně nastoupili lidé, kteří už často neměli oděv, který bychom očekávali u muslimského imáma, měli prostě nějakou vázanku, kravatu, v zásadě kulturní symbol, který nescela patřil do islámského světa na první pohled. A v zásadě někdy kolem let 2000-2002 se celá ta otázka, a je třeba mít v patrnosti to, jaká je v každé jedné blízkovýchodní muslimské zemi demografická struktura obyvatelstva. To není věc, která je bokem, to je zásadní, to je gro toho všeho. A prostě jak ten stromek vypadá a jak je naprosto odlišný od toho, jak vypadá u nás. Tak někdy kolem toho roku 2000 se to pole, ve kterém se někdo přihlásí a řekne, já mám tu legitimitu, říkám vám, co je islámské a co islámské není, se naprosto rozpadlo. A do určité míry si myslím, že Zora mi v tomhle tom nějak pomohla, ona to nazvala kulturní válkou, což řekněme to německy jako Kulturkampf, který možná probíhá v zemích Blízkého východu, především v arabských zemích Blízkého východu. A jehož některých velmi bizarních výhonků jsme vlastně svědky v současné době. Já se bohužel obávám, že v tomto ohledu jakékoliv naše snahy, zvláště v případě evropských muslimských komunit, o hledání nějakých přirozených autorit, autorit, které by byly prostě vybaveny tím slovem, tím textem, koránským, případně dalších podpůrných textů a říkali by, já mám to právo vám říkat, co je a co není správné, já mám právo definovat etické kategorie, ve kterých vy se budete pohybovat, že ta doba je pryč. Ta doba nás opustila a z tohoto ohledu si myslím, že je velmi pravděpodobné, že budeme v následujících zase 10, 20, 30 letech svědkem systematického přelívání těchto částečně kulturně definovaných konfliktů uvnitř blízkovýchodních států do Evropy, a to včetně násilné formy. Co chci říct, ta částečná pointa, když se podíváte, tak dovoluji si položit otázku. Nejsme vlastně svědky stejného kulturního boje u nás, kulturního boje, který souvisí s destrukcí někdy kolem roku 1999-2002, autority, řekněme mediální, novinářské, informační. Autority, která prostě vám každý den přinutila koupit si tištěné noviny, máte 5 nějakých nebo 7 novin a v zásadě ty noviny vytvářely nějaký celkový mentální možná rámec přinejmenším třeba prvních 10 let po revoluční historii České republiky Československa po roce 1989. Najednou se to jakoby rozpadlo. Tištěné noviny upadají, obsah, čtenost, reklamní trh se přesouvá do elektronické podoby. A najednou vlastně v tom elektronickém poli se objevuje spousta hlasů, které říkají, ale vy nemáte žádnou autoritu, vy jako arabista, prostě vy nejste arabista, vy jste zaprodanec. A tady jsou jiní lidé, kteří vlastně jsou schopni vám o to rychleji říct, najít tu cestu k cíli a říct vám, podívejte se, toto je islám, toto je Blízký východ. A to není obrana arabistů, to je prostě čistě tak, jak cítím nějakou svou vlastní sociologii sebe sama v české společnosti, ačkoliv zde tady teďku nežiju. A v zásadě si myslím, že je velkou otázkou, byť česká společnost je velmi technokratická, respektující, pokud máte titul inženýr nebo titul mudr, tak jste chráněn společenského hněvu v zásadě, tak je velká otázka, jakým způsobem vlastně my jako lidé, kteří disponují nějakým více abstraktnějším věděním nebo abstraktnějším poznáním, budeme schopni tváří v tvář společnosti tohleto vědomí obhájit. Já se osobně domnívám, že tu
nechci tady mluvit ve slovech války nebo zápasu nebo takhle, domnívám se, že tu v té snaze jsme velmi neúspěšní a prohráváme ji a nejsme schopni definovat problematiku způsobem, který by byl srozumitelný české, středoevropské nebo evropské společnosti jako takové. To znamená, jo, prostě kladu si otázku, jak budeme schopni definovat život kolem nás v okamžiku, kdy během 10 let se možná zdesetinásobil počet hlasů, kteří tvrdí, že mají plnou legitimitu tu skutečnost kolem nás vykládat. To si myslím, že je poměrně velmi, velmi zásadní téma. Já bych, když bych odbočil do nějakého konkrétního příkladu na straně, řekněme, Blízkého východu, tak bych si dovolil upozornit na to, že to matné sklíčko reality, nebo to deformující sklíčko toho, jak vypadá realita, musí opravdu z logiky věcí být přítomné v každodenním nejen zpravodajství, ale i ve snaze o nějakou poctivou analýzu. V České novinářské obci, a je mi velmi líto, že mezi námi nesedí čeští novináři nebo žádní z českých novinářů, kteří třeba byli na Blízkém východě v posledním roce nebo dvou. Konkrétní příklad. V České novinářské obci jsou lidé, kteří mají kredit, jazykové zkušenosti, inteligenci a v posledním roce, 9 měsících, navštívili syrsko-turecké nebo turecké město Kobány, kurdské město Kobány. A když se podíváte, tak samozřejmě byli schopni z toho města přinést velmi kvalifikovanou reflexi každodenního života pod správou kurdských milicí a nějaké šedé zóny na pomezí kurdských milicí a řekněme milicí Islámského státu, respektive některých jiných džihadistických formací, které v té oblasti působí. Problém je, že v okamžiku, kdy my jako řekněme, lidé se zájmem o Blízký východ, s nějakým expertním zájmem, případně s nějakým politickým, s nějakou politickou mocí v okamžiku, kdy někdo má, bychom chtěli definovat to, jak lze hodit vidle, když to řeknu tak tímto způsobem, do soukolí syrské války a zabrzdit ji, tak mít naprosto podrobné informace a zkušenosti z města Kobány vám k ničemu není. To město prostě v celé té ekologii toho konfliktu, ekologii té války je městem periferním. Ta věc, která tam měla proběhnout, nebo ty transformace, které tam mohly proběhnout, tak proběhly, ale pro celkovou dynamiku syrské války je to okrajové město a nemůžete na základě vašeho pobytu v Kobáni žádným způsobem abstrahovat na další dynamiky, které se dějí na území toho, co zbylo na území Sýrie. Podobně, a tam si myslím, že ta výzva je ještě větší, protože jste v určitém osobním mentálním tlaku, je velmi problematické v současné době jet do syrského Damašku a reportovat ze syrského Damašku, kde skutečně byť jste pod kuratelou nebo pod kontrolou syrských bezpečnostních jednotek oficiálních, tak si uvědomujete, že ta válka se naprosto drastickým způsobem zakusuje do životů všech lidí v Damašku, to znamená i těch, kteří žijí v tom Damašku oficiálním, a pořád tom lidnatějším, v tom Damašku, který je pod správou Asadova režimu. A je velmi komplikované, vlastně naprosto nemožné přinést jakoukoliv kvalifikovanou informaci z místa, které se nachází o 500 nebo 700 metrů dál. Damašek je město, které, bohužel není moc do vzduchu ani nakreslit, je město, které má určité jád, z jedné strany je ohrazeno horskou přecházkou, které jsou vojenské instalace, pod tou horskou překážkou je starý historický Damašek a Damašek, řekněme, 50., 60., 70. let vládní a kolem něho se rozkládá obrovská sunnická chudá periferie, která vlastně dneška je dějištěm jedných z nejdrsnějších bojů syrské války. Jak jako novinář, v okamžiku, kdy prostě se dostanete, kdy opravdu můžete přejet do toho oficiálního Damašku, to je otázka, já prostě nehodnotím, ale jakým způsobem se vypořádat s tím, že vy vlastně nemůžete plnit základní novinářskou funkci neutrality v podávání informací, protože nemáte přístup do té druhé, na tu druhou stranu. Takže tímto ohledem si myslím, že pro mě, já nejsem novinář, nebyl jsem, nejsem
nepůsobím v akademické sféře, byť někdy mám možnost psát do Lidových novin, kladu si tuto otázku pořád, jak z debat lidí, z postřehu Syřanů, se kterými mám možnost se v současném bydlišti bavit, sestavit mozaiku, která co nejvíce plus minus odpovídá tomu, aby to plošně pokrývalo území celé Sýrie a dokázala z toho vystoupit nějaká plastická mapa té tragédie v celém jejím rozsahu a nejen v rozsahu, který se týká syrských křesťanů nebo kohokoliv. To je vše. Vy jste teď vlastně v tom vašem příspěvku zmínil takové tři věci. To jedno je ta krize autorit, krize vlastně těch, kteří mohou nějakým způsobem říct, co to je islám a jak ho mají ostatní vnímat. Potom ten vliv nových médií a nakonec to, co vlastně dnes mohou novináři vůbec o těch dějích v islámském světě říct a jak mohou být objektivní nebo nestranní. Já bych teda začal úplně od začátku. Jak vnímám ty věci já, tak teď se vlastně o interpretaci toho, co to je islám, co jsou islámské hodnoty a jakým způsobem se mají muslimové například stavět k právům žen a tak k jinověrcům a podobně, tak o tom se vede vlastně spor v jádru vůbec té muslimské komunity. Já jsem nedávno viděl zajímavý dokument o tom, jakým způsobem vlastně probíhá debata mezi muslimy v Británii. A to tím způsobem, že ti z té muslimské komunity, kteří se snaží ukazovat obraz islámu, jistým způsobem otevřenější a muslimy jako normální součást západní společnosti, tak jsou potom vystaveni vlastně nějakému poměrně drsnému vlastně poměrně drsné reakci od těch ne tak otevřených muslimů. Na druhou stranu mě napadá, jestli právě to, že se ta debata takhle otevřela, že chybí takové nějaké tradiční autority, tak jestli to nemůže vést k nějaké nakonec k nějaké, řekněme, otevřenějšímu pohledu na ten islám mezi těmi samotnými muslimy, jestli takové ty brány ičtihádu, které byly kdysi slavně uzavřeny, tak jestli se tímhle vlastně znovu neotvírají. Tak otevřenou informační společnost mít můžeme a můžeme ji mít jako více než dneska. Ta kakofonie může být ještě větší, ale můžeme k tomu dojít civilizovaně, k tomu můžeme dojít válkou. To vždycky ty rozhodnutí jsou zcela na nás. Já myslím, že v prostředí České republiky naprosto bohatě stačí, abychom jako česká společnost si dokázali zpětně humanizovat muslimy vůbec jako takové lidi, Afričany, lidi z Blízkého východu. To je, jako fascinuje mě, samozřejmě negativně, ale fascinuje mě opravdu ta neuvěřitelná rychlost té dehumanizace, která tady asi je 9 měsíců vymalováno. A na druhé straně si říkám, že možná vlastně máme v sobě tak všichni jakoby hluboce integrováno, protože jsme si všichni rovní, že přesně proto je třeba být naprosto zavřít oči, abych dokázal jako vůči někomu říct, že tam hrozí nebezpečí, nebo tak otázka kolektivní psychologie, které si myslím, že se nikdo nedotýká, že tam je obrovský vůbec prostor pro nějaké zkoumání nebo hledání odpovědí. Já bych s dovolením jenom řekl jednu věc, byť to není částečně, ale jako ilustraci, jo? To, co tady říkali předřečníci Petr Pelikán a Zora Hesová v souvislosti s těmi karikaturami, to je podle mě z dobrých příkladů, protože každá společnost má svoje tabu. A ta tabu jsou v každé společnosti jiná, jsou jinde. A česká společnost je jedna z těch, která podle mě si vlastně pyšná na to, že žádné tabu nemáme, že tady není nic svaté. Pak je otázka, jestli v okamžiku, když se dostaneme do nějaké komplikované situace, třeba v roce 2015, tak jestli nám to pomáhá, nebo nás to naprosto drasticky podrazí, to, že vlastně my nemáme žádný záchytný bod jako Češi, pravděpodobně. Prostě nic tam není svaté, je to naše národní mýtu, jeden z našich národních mýtů, si myslím. A Poláci ho nemají, že jo? Možná prostě určité věci jsou schopni ustát lépe než my. Takže já bych jenom řekl v souvislosti s těmi tak jako Zora přesně říkala, že ve Francii karikatura je prostor, je otevřený prostor politické otevřenosti, prostor, kde můžete definovat, kde můžete vlastně atakovat naprosto kohokoliv.
Tak jenom si myslím, že je dobré, aby novináři si byli vědomí toho, že v určitých zemích útočit na islám znamená útočit na státní moc, například Saúdské Arábii, ale v jiných zemích útočit na islám znamená útočit na lidi, kteří v islám věří a je to pro ně jediná funkční identita, protože všechny ostatní identity, jejich občanská identita, státní identita funkční nejsou. Nejsou funkční proto, protože vlastně máte nad sebou stát, který vás mučí, který absolutně nerespektuje integritu vašeho fyzické existence a tak. A není to vlastně boj o to, jestli vůbec má být karikatura brána jako útok na islám? Nerozumím otázce. Protože vy jste říkal, že teď tou karikaturou někdo útočí na islám a je to vykládáno i jako útok na státní moc. Ne, říkal jsem, že v jistých zemích prostě to je bráno jako útok na státní moc a já myslím, že každá státní moc si zaslouží jedinou věc, aby na ní byl veden permanentní útok, nemyslím násilný, ale symbolický, retorický a formou otázek. A že tam je to nějakým způsobem ospravedlnitelné, ale v okamžiku, kdy přijde ta zpětná kritika z druhé strany. Ale v okamžiku, kdy jako, protože věci nejsou jednoznačné. Někde se tím dotýkáte mentality státu, mentality režimu, jinde se tím dotýkáte mentality lidí, kteří jsou pod palbou svého vlastního režimu. Jo? Proto prostě říkám, že ta věc není jednoznačná, stejně jako nic dalšího na Blízkém východě. Já vidím, že si paní Hesová píše nějakou poznámku. Chcete na to nějak reagovat? Já bych jenom podpořila tu myšlenku rozdrobenosti autorit. Samozřejmě my tady nemáme úplné jakoby autority na to, co je islám. Máme tady akademiky, které určitou autoritu zastupují. Ale dnes je prostě možné jít po Klárově a poslouchat pana Konvičku, jak říká své názory na islám a lidé ho poslouchají a berou ho jako jeho a jemu podobné fabulátory, jako někdo, kdo něco ví. A to je samozřejmě problém, protože potom máme zdroje s úplně jinými úrovněmi znalosti, serióznosti a kvality, které jsou často potom v mediálním prostoru se často ukazují jako rovnocené. Prostě máme kritiky a máme akademiky a máme naprosto náhodné názory a je velice těžké pro někoho, kdo nemá čas se tím zabývat, si tam udělat nějaký názor, nebo si rozpoznat, co znamená. To je samozřejmě jeden z těch důvodů, proč se tady vůbec bavíme o mediálním obrazu islámu, protože máme teď spoustu diskurzů, některé z nich velice neseriózní, některé z nich ideologické, některé z nich negativní svaz sami o sobě, které ale mají své místo a my tady možná nemáme nějakou autoritu ve smyslu nějakého seriózního mediálního prostoru, ve kterém by byli tito lidé jaksi, nebo tyto různé zdroje odkázány na to, co jsou, jakoby názor lidí a ne nutně jakoby. Mně píšou lidi o nějakém románu člověka, teď nevím, jak jsem zapomněl, nějakého člověka, který žil v Německu, o tom, co se stane, až tady zavládne islám, a on tam lidé mi píšou, že si myslí, že on je opravdu jakoby znalec. Pak si uvědomuju, že tady ta naprostá dezorientace o tom, co je teda jaksi informace a co už je názor, je u nás problém. Možná je to taky úkol médií, aby prostě nějakým způsobem označili ty hierarchie přístupu k nějakým informacím. To zatím tady mám pocit, opravdu nemáme. A to bych chtěl ještě reagovat, pan Čuřík. Jenom v rychlosti. Já myslím, že ty hierarchie nejdou už postavit zpátky. To je věc, která je ztracená. To je boj, který byl odehrán. Tečka, podle mě, jako není cesty zpět. A já jsem si říkal v rychlosti, asi jedna z nejnegativnějších aspektů života na Blízkém východě, minimálně do roku 2011, byla všudy přítomná existence konspirativních teorií, konspiračních teorií. Konspirační teorie je poměrně racionální pohled na svět, který vám zase dokáže najít jakoby tu rychlou cestu k cíli do té poslední řady nahoře. A Blízký východ tím byl absolutně živý. A já jsem jedna z věcí mého optimismu v roce 2011-2012 počívala v tom, že najednou Arabové byli schopni se dotknout reality, dotknout toho tanku, a ty konspirační teorie úplně vymizely. Na rok, na dva. A najednou někdy kolem 13. roku
se vrátili. Vrátili se i s tím klasickým, vlastně geopolitickým aspektem, to znamená, že zatím není, Izrael už ne, ten už nikoho nezajímá, to je prostě věc, která je bokem, ale prostě stojí zatím Spojené státy americké. V případě Iráčanů, kteří tohle to říkají a mají košatý strom konspiračních teorií, to naprosto chápu, tam to má nějaký racionální základ, ale konspirační teorie jako nějaký fenomén se vrátila. A nejen, že se vrátila na Blízký východ, ale já, pokud mě neklamou mé vnímání, tak ona vlastně naprosto razantně vstoupila do českého veřejného prostoru taky. A dneska vlastně jako konspirační teorie týkající se uprchlíků nebo lidí naprosto zase racionálně, kteří se od někud vynořili a vlastně migrují směrem na severozápad, tak konspirační teorie vlastně je racionální způsob, bych řekl, i politické práce pro určité politické formace dneska, které prostě vy dokážete, můžete využívat, velmi, velmi rychle se k ním dostanete k cíli. A co chci říct? Podle mého názoru na konspirační teorii není léčba vzdělání, racionální debata. Na konspirační teorii jediná léčba je ještě horší konspirační teorie, která to prostě nějakým způsobem musí rozbít. Musíte zmást skutečně ty lidi, aby si uvědomili, že a už takové zárodky vidím na českých sociálních sítích. Jo? Prostě chceme mít velkou jízdu, tak ji budeme mít ještě větší. Ale ne, že jako se stáhneme zpátky a řekneme, my vám to vysvětlíme. To prostě tenhle ten vlak už tady není podle mě. To by mě zajímalo zrovna třeba konkrétní příklad, ještě větší konspirační teorie. Myslíte, jakoby použít tu vlastní rétoriku těch konspirátorů a dovést to do absurdna? Já bych v tomhle momentu už dal slovo poslednímu řečníku, panu Pelikánovi. Dobrý den, děkuju za pozvání organizátorům, kteří mě zřejmě pozvali jako člověka věnujícího se islámu, což znamená, že jsme tady tři věnující se islámu, jeden člověk věnující se náboženství en bloc a nikdo, kdo by se věnoval sdělovacím prostředkům. Přičemž to téma, které je nastolené, je obraz islámu v českých sdělovacích prostředcích. Dovolím si být stručnější než kolegové, protože tamhle vidím, že už je asi tak 3,5 kila nazbíraného papíru na dotazy a bylo by nefér, aby na ně nedošlo. A dovolím si jenom proto upozornit na některé aspekty toho tématu, o kterém se dneska bavíme, byť to samozřejmě nebude seriózně akademicky zpracováno, což jako přiznávám dopředu. České země mají ve vztahu k islámu a v rámci Evropy poměrně výjimečnou pozici, protože byly víceméně nezasaženy islámem. Nemáme tady ani vliv Osmanského impéria, tak jako je to v zemích na východ a na jih od nás. A ty malé vlivy, které nám zůstaly ze střetávání se s muslimskými Turky, se dochovaly v dnes již téměř zapomenutých vojenských písních, z nich snad jediná je ještě teda Hercegovina Lauterovina, kde Mahometáni jsou pohani, že jo, kaťata mají roztrhaný, smrkají do dlaní a vůbec ten obraz islámu tam není v těchto těch lidových tradicích příliš pozitivní. Někdy si to ani neuvědomujeme, protože třeba nejrozšířenější české jméno pro pejska Alík je z uctívaného muslimského světce Alího. Stejně tak na starém Bělidle, když měli sultána, tak prostě tam už si vlastně ani neuvědomujeme, že to je islámský vliv. Pučálkovic Amina není stotožněna se svatou matkou prorokovou a běžné jméno pro psa Hasan. Prostě už tak nebereme. Jeden můj bývalý spolužák z gymnázia, posléze redaktor Mladé fronty, posléze poslanec, tak měl doma Novofunlandiáka, kterému říkali Chomejný, což je takové prodloužení téhleté
této tradice. No nicméně, kromě českých vojáků, kteří se šavlovali s Turkama někde u Vídně, tak tyto vlivy historické tady nemáme. Stejně tak socialistické zřízení nás uchránilo masivní emigrace ze zemí Blízkého východu a Afriky. Takže nemáme ani tu moderní zkušenost s velkými imigračními komunitami, jako mají země západu a severu Evropy. A zdá se, že díky nebo kvůli, to podle toho, jak to kdo nahlíží, politice současné vlády, tomu tak nemá být ani do budoucnosti. A v tomto případě mají média poměrně široký prostor pro svou fantazii a ten využívají. Protože zase položím řečnickou otázku, komu z vás se stalo, aby u něčeho skutečně byl, o něčem skutečně věděl, jak se to odehrálo, a pak si pustil ať už komerční nebo veřejnoprávní televizi a oni to tam podali opravdu tak, jak to bylo. Já si troufnu říct, že já jsem to nezažil nikdy. Je to částečně tím, jak média pracují, protože média jsou běžící pás a redaktoři jsou dělníci u něj a musí tam ty informace dodávat. Protože to, co by dodali zítra, tak už by bylo smrduté zboží, které nikdo nekoupí. A kromě toho osazenstvo redakce je omezené a nemůže mít přehled o všem. Takže tady bych úplně nesouhlasil s tím, že máme spoustu novinářů, kteří se dobře orientují v islámu. Jako jsou takoví, ale těch příležitostí za stolik nemají a píšou obvykle do nějakých menšinových médií a ještě jsou tam sevřeni formátem. Ten mainstream mediální je úplně o ničem jiném. A podle toho taky vypadá. Dalším faktorem, který bych doporučoval vaší pozornosti, je, že islám je snad už poslední nebo téměř poslední oblast, do které je možno volně a svobodně tepat. Nemůžete v rámci politické korektnosti a v rámci různých zákonných úprav napadat cikány. Nemůžete se opírat do židů. Nemůžete se otírat o homosexuály. Co nám zbývá? Aspoň ty muslimové. Jo, do určité míry ještě můžeme být protiruští, ale prostě do toho islámu tam to můžeme prát naplno a nikdo nám nic neřekne. A zároveň musím říct, že islamofobie nebo odpor proti islámu mně nepřipadá jako něco, co by mělo být úplně odsuzováno. Protože konec konců islám jako jakékoliv náboženství je založeno do nějaké míry na iracionálnu, na zásvětí, na něčem, co není rozumové. A právě proto by měl být stejně legitimní i odpor nebo naopak láska k němu. Prostě buďme příznivci islámu nebo muslimy proto, že nám tak káže naše srdce, stejně jako jsme fanoušky Slávie a budeme nenávidět Bohemku. Proč tedy bychom měli odsuzovat islamofobii za předpokladu, že se neprojeví na chování vůči lidským bytostem? Tady si myslím, že vede ta dělicí čára, kde bychom neměli dopustit, aby se iracionálno promítlo do našeho každodenního chování. A tam by se mělo velice tvrdě proti tomu postupovat. Já bych tohle dal jako velmi krátký závěr tohoto expoze čtyř hostí, protože opakuju, tamhle vidím plné koše dotazů a děkuju vám za pozornost.
Já ještě, než se dostanu k dotazům z obecenstva, tak bych měl sám jeden dotaz na vás. Vy jste teď řekl, že vlastně je islamofobie de facto jev, který můžeme tolerovat, nebo že nějakou opozici vůči islámu, nenávist vůči islámu můžeme považovat za něco, co je přirozené, stejně jako někdo nenávidí Spartu, někdo nenávidí Bohemku. Na druhou stranu, nemáte pocit, že to, jakým způsobem je ta debata vedená, vlastně skutečně k těm násilným reakcím vede? Před dvěma dny byla vlastně v Německu v Kolíně nad Rýnem pobodána politička, která pomáhala běžencům, a možná, že právě to šíření těch negativních nálad kolem islámu tak k tomu hodně přispělo. Já myslím, že my tady směšujeme několik věcí. Směšujeme náboženskou rovinu a směšujeme rovinu společenskou. Odpor vůči přistěhovalcům, vůči imigraci je jedna věc. A druhá věc je odpor vůči jakémukoliv náboženství, včetně islámu. Myslím si, že ten incident, který se odehrál v Německu a o kterém my prostě zatím nevíme všechno, a tím, jak fungují média, tak se o něm nikdy všechno nedozvíme, protože až se to vyšetří, tak už o tom nikdo nebude chtít mluvit. Bude to příliš staré, příliš vyčpělé. Tak tyhle ty věci nejdou dohromady. Mezi imigranty je veliká spousta nemuslimů. Já sám znám spoustu křesťanů, například Eritrejců nebo lidí z Etiopie. Jejich životní styl je daleko podobnější životnímu stylu jejich muslimských krajanů než nám. A já si myslím, že tady je ta skutečná úroveň, o které my se bavíme. A pak nastupuje jakási druhá rovina, kdy lidé, kteří sem přicházejí k nám, tak oni se snaží zachovávat si svůj životní styl, svá tabu, to, v čem byli vychováni. A protože nemohou dosti dobře říci, já se takhle budu chovat proto, že takhle se to u nás vždycky dělalo, tak oni hledají něco, co je nedotknutelné. Co je nedotknutelná hodnota, jak z jejich pohledu, tak z pohledu té společnosti a toho státu, ve kterém v současné době žijí. A to je náboženství. A pak teprv začíná bujet to, co my vidíme jako evropský islamismus, kdy ti lidé se začínají přiklánět k určitým hodnotám, které do té doby vlastně ani nevyznávali, anebo ty hodnoty začínají překrucovat tak, aby si obhájili životní styl, ve kterém žijí. Já osobně se domnívám, že islám a západní myšlenkový systém, já nevím, můžeme tomu říkat nějak jako třeba globalistická demokracie, nejdou dohromady. Z jednoho důvodu, nebo z mnoha důvodů, z nichž jeden teďka řeknu. Oba tyto systémy si činí nárok na to, že mají pravdu. Mají patent na rozum. Patent na to, že jsou správné. A jeden z nich je dynamičtější, to je ten zdejší, který je ve své podstatě založen na společenské smlouvě. A ten druhý je konzervativnější, protože vychází z určitých pramenů, které nejsou dost dobře změnitelné. Takže já dám příklad. Když já jsem se narodil, tak i v Československu, a Československo v tomto směru bylo velmi vpředu vůči ostatním zemím evropským, byla homosexualita trestná. O něco později přestala být trestná, byla zařazena na seznam nemocí. Potom začala být pouze společensky nepřijatelná. Teď už je společensky přijatelná, našlo to odraz i v legálních systémech, registrované partnerství, adopce a tak dále. To je strašně rychlý vývoj v oblasti, která nemá racionální zdůvodnění.
Je to oblast, která se týká čistky nějakých našich tabu. A teďka, my jsme vlastně začali na stejné rovině jako muslimové, jako islámské právo, jako šaría. Ta společenská smlouva se někam posunula, ale islám v tomhletom zůstal tak, jak byl. A teďka my nejenom, že se dostáváme ke konfliktům uvnitř zdejší společnosti vůči muslimům, ale my ten náš postoj i vyvážíme. Protože jedna z věcí, kterou my si neuvědomujeme tím, že si děláme nárok na to, že máme tu globální pravdu, je, že impact Západu vůči muslimskému světu je daleko, daleko větší, nesrovnatelně větší, než to, jaký je impact Orientu, potažmo islámu zde. Protože to, když jezdíme do Hurghady, slunice v bikinách, s někým, s kým nejsme sezdaní, pít tam, tak to prostě tu společnost, a dělají to miliony lidí, tak to tu společnost pobužuje daleko víc, než těch pár nebohých Arabek v Teplicích, které si tam za stejně krvavě vydělané petrodolary chtějí užít trochu naší zimy, deště, mlhy a lezava. A my máme pocit, jako kdyby nám tímhletím rvali srdce z těla a jako kdyby už tady prostě islám vyvěšoval své černé, zelené nebo zrovna jaké, o jakých informujeme, vlajky. Teď se tady vykreslil takový obraz ale islámu, ve kterém ty hodnoty, řekněme, naše a islámské nejsou slučitelné a navzájem se jimi jaksi urážíme. Není to přesně ten jaksi pohled na věc, který by rádi právě prezentovali lidé, kteří jsou k islámu a priori nesnášenliví? No, možná je. Ale myslíte, že to, co jsem říkal, není pravda, že ten jeden systém je dynamičtější a ten druhý je statičtější? To je otázka. No, je, no. Možná by na ní chtěl někdo z hostů odpovědět? Banální příklad, jo. V Calicutu alias Kozhikode na západoindickém pobřeží, prakticky jedna z nejdynamičtějších oblastí Indie. Město, taková opravdu velká, velká změť. A to město je uzlovým bodem jedné z nejprogresivnějších, ekonomicky nejprogresivnějších komunit v oblasti Indického oceánu, východní Asie, vlastně indických muslimů, kteří za posledních 30 let se dokázali prostě výdobí do prostě množství živobytí pro sebe a především pro své děti, které vlastně umožňuje v indickém systému jako velmi, velmi solidní vzdělání. Prací v zemích Perského zálivu. Ti lidi jsou z hlediska postojů k sexualitě, morálce, rodinným hodnotám velmi konzervativní. V jiných aspektech jejich lidské identity jsou čtyřikrát více dynamičtější než drtivá většina Čechů. Takže já mám jako velký problém s tím, muslimové, co dneska znamená být muslim, jako ve které části svého života, svého dne jsem muslimem, ve které jsem podnikatelem, ve které jsem otcem rodiny, ve které to prostě jsou věci, které jsou natolik, oni jsou samozřejmě na jedné straně, ale na druhé straně v tom našem nějakém redukcionismu to potom úplně zapadá. A toto je věc, kterou nejsme schopni prostě vidět bez toho, aniž bychom byli v kontinuálním každodenním kontaktu s těmi lidmi. Jo, což prostě média to nemůžou nějakým způsobem zprostředkovat. To není věc, kterou si můžeme přečíst, to je věc, kterou člověk musí vidět, zažít, uvěřit i sám. Pokud se tomu tak nestane, tak si myslím, že opravdu zůstaneme na úrovni akademických debat. A vzhledem tomu, že ta možnost není, protože svět skutečně je diasporizován, nacházejí se velké množství lidí na místech, kde před 50 lety nebyli, ze všech stran barikády, když to řeknu, mraky francouzských důchodců, španělských důchodců, mají baráky v Marrákeši, naopak prostě je otázka, jak tohle to vnímá marrákešská společnost. A ta rychlost té diasporizace světa je skutečně tak velká, tak naprosto souhlasím, že naše asi mentální výbava, prostě mentální struktura v našich hlavách tomu nestačí, nestíhá. Já bych se už vrhnul na ty otázky publika.
přednost dám asi těm, které se nějak týkají vztahu islámu a médií. Je tu dotaz na pana docenta Štampacha. Co si myslíte, že stojí za prezentací islámu v českých médiích? Je důvodem podle vás skutečně jen to zmíněné dobrá zpráva, žádná zpráva? To nepsané pravidlo, dobrá zpráva, žádná zpráva, nějak v pozadí snad funguje. Možná by si to ti komentátoři z médií sami takhle asi neřekli, to by bylo asi možná příliš cynické a to asi sami nechtějí. Nemyslím si, že by v tom jejich způsobu referování byl nějaký špatný úmysl, třeba úmysl nějak islám poškodit nebo něco podobného. Já se obávám, že je to jednak v tom stylu práce médií, o kterém jsme teď před chvíličkou slyšeli, v tom, jak je to rychle, jak je to takové na tom pásu a tak podobně. A že je to také špatnou průpravou těch mediálních pracovníků, protože média by měla mít vyškolené novináře, ale když se zabývá nějakými speciálními okruhy, které vyžadují nějaké další vědomosti, tak by tam na to měla mít ty lidi, nebo aspoň by měla s odborníky konzultovat, což se příliš neděje. Teď sice zrovna vznikla v České televizi iniciativa, vzešlo to z takového trošku napomenutí Rady České televize vůči zpravodajství, že přece jenom si to nechají od někoho podrobněji vyložit a budou snad lépe informovaní. A musím říct, že mám dokonce dojem, že v poslední době, ještě předtím, než došlo k tomuto jejich dovzdělání, že už se trošku přece jenom to referování začíná vyrovnávat, že tam zaznívají prostě různé hlasy. Co neumí ti novináři doposud, a to je velký hřích zdejší žurnalistiky, je to, že se neodlišuje zpravodajství a komentování. Že se to proplétá prostě v jednom a zpráva, která je zároveň komentářem, která obsahuje spoustu hodnocení přiznaného, ale i nepřiznaného, skrytého, který je dán výběrem těch informací a položením důrazu a tak dále, to je špatné, protože v kultivované žurnalistice v nejvyspělejších zemích se jasně odděluje zpravodajství, které je striktně neutrální, nakolik je to vůbec možné samozřejmě, a komentování, kde se jasně vyjadřuje názor. A je to za, já tam mluvím za nějaký názor. A tohle by se mělo rozlišit a nedělá se to. Jinak organizátoři debaty mi řekli, že jsou i otázky, že jsou i nějaké dotazy, které by chtěli položit lidé v publiku. Je tu mikrofon, takže kdo se tady se hlásí, jeden pán? Děkuji, já nejdřív poděkuju panu Pelikánovi. Slyšeli jsme tady informaci. Skutečně věčný vzor, jak jste řekl, prorok Mohamed reagoval, řekl jste, na naše dnešní poměry poměrně tvrdě. On nechal popravit ty jarmariční zpěváky a ty básnířky, které ho zesměšňovali. O tom jste asi mluvil. Takhle, jak to říkáte, to nebylo, ale neprojevil nesouhlas, když jeho druhové zabili básníky i básnířku, kteří ho zesměšňovali. Děkuji. Já jsem měl s váma báječnou zkušenost v neděli po obědě. Já jsem se staral o svoje babičky v domově důchodců a oni poslouchali křesťanské vysílání a evangelický kněz a nějaký religionista vám tam nabízel společné modlení a mezináboženský dialog. A vy jste řekl, krásnou větu mám ji nahranou. Já nevím, proč se vlastně mezináboženský dialog vede. Islám chce dominovat, má tu ctižádost ovládnout svět. A vy jste skutečně tady v dnešní debatě řekl jediná fakta, která jsme mezi tím vykrucováním a nesrozumitelným filozofováním slyšeli. Takže já moc děkuju. Já v Pardubicích organizuji přednášky doktora Salmana Hassana, který je muslim, ex-muslim, a nenabarvuje ten islám na růžovo, říká, jaký skutečně je. Já bych dal nicméně přednost dámě a zeptal bych se jí, vy skutečně nevíte, proč muslimové páchají atentáty? Vy skutečně nevíte, jaké efekty to mělo?
po všech atentátech se zvedla vlna rekrutování po celém světě a více jak 50 států islámské spolupráce zaznamenalo mnohonásobně větší návštěvy mešit, oslavné manifestace a samozřejmě, že džihadisté, sebevražední atentátníci jsou prostě nejoslavovanější celebrity bez diskuzí ve všech médiích. Čili vy si, řekla jste, dámo, neumím si představit, že by zločin měl vůbec pozitivní dopad na muslimské komunity, to je lež. Stal se přesný opak. Muslimové ve Spojených státech a Británii z několika násobili svoje komunity po útocích na 11. září. A to je prokázáno. A jinak ty sociologické průzkumy nezvratně prokázaly, že islámská komunita prostě sebevražedného atentátníka podporuje, protože je to džihadista. Já bych se zeptal pana Pelikána, jestli považuje džihad, který má nastolit šariu nad všemi lidmi, za závaznou povinnost i pro sebe, jako pro muslima. Děkuji. Ne, nepovažuji džihad za závaznou povinnost pro muslima za každých okolností. Džihad je závaznou povinností pro každého muslima v okamžiku, je-li napadena muslimská země, a v tom případě je závaznou povinností džihad jako obrana muslimského státu. A teďka si musíte zase potom pokládat otázky, pod čí vládou ten muslim žije, nakolik je možné pokládat tu vládu za islámskou a tak dále. Kromě toho džihad je limitován, nebo účast na džihadu je limitována mnoha dalšími faktory a omezeními danými islámským právem, například ženy nejsou účastny džihádu, mladiství nemohou být účastní džihádu, leč se souhlasem rodičů, a takhle bychom mohli pokračovat dál. Takže ne, nepokládám džihád za, a to tedy po poměrně zevrubném studiu islámského práva, za povinnost každého muslima a už vůbec ne individuální akce džihádu. To už vůbec ne. To byla, myslím, jasná odpověď. Pak tady ještě zazněly směrem k paní Hesové nějaké kategorické tvrzení o tom, jestli si neuvědomujete, že všichni muslimové nebo většina muslimů podporuje sebevražedné útočníky a podobně. Máte chuť na to nějak reagovat? Já jsem hovořila o těch útocích na Charlie Hebdo jako pravděpodobný nástroj mobilizace islamistů, ne muslimů. Mě by zajímalo, když takhle hovoří lidé o islámu, jak si toho pána představují, pana Isláma. To je jeden z problémů i našich médií. My mluvíme o islámu. Co to je? Jsme schopni mluvit o křesťanství jako o nějaké entitě, která má vlastnosti dané, trvalé, jednoznačné, jsme schopni hovořit takto o židovství? Nejsme. Mluvíme o křesťanských církvích, mluvíme o křesťanských hnutích, o křesťanských osobnostech, mluvíme o křesťanských fundamentalistech nebo o židovských fundamentalistech, ale o islámu jsme schopni hovořit, jako kdyby to byl nějaký pán nebo nějaká entita, která má vlastnosti. Nevím, jestli chápete, jak nesmyslné to je, protože žádná taková entita neexistuje. Existují hnutí, existují osobnosti, které se prohlašují za, buď to za islamistické, nebo třeba za islámské, protože patří k nějakému přesvědčení. Existují muslimové, existují státy, které jsou mimochodem často sekulární v muslimském světě. Existují islamistická hnutí, existují fundamentalistická hnutí a velice málo z nich svou první identitu spojuje s nějakou ideologií, která by měla základ, který označují za islámský nebo islamistický. Ale my to vše, jako tady pán, směšujeme. Když jsem hovořila o těch útocích, tak jsem hovořila o lidech, kteří se přiznali k příslušnosti nebo k sympatiím k Al-Káidě, to znamená, to byli islamisté, to nebyli muslimové. Muslim je mnohem větší kategorie než islamista. A to tedy tisícinásobně samozřejmě, co se týče počtu nebo tak dále. Tohle směšovat je právě jeden z těch problémů, které vidíme v našich médiích. Mluvit o islámu je
logicky hloupé. Dalším hlasům z publika, tamhle se hlásí jeden pán, jestli můžete prosím postat mikrofon. No, jestli je to otázka na mě, tak já se pokusím to vysvětlit velmi stručně. Islámské právo není hotový systém legislativní. Je to systém, který v sobě zahrnuje hodnocení všech lidských činů do zhruba 5 kategorií. Od povinných až po zakázané, přes doporučené, neutrální a zavrženíhodné. A je to něco, co u nás rozdělujeme do mnoha kategorií. Do oblasti zákonnosti, do oblasti morálky, do oblasti individuálního svědomí, do řady dalších oblastí týkajících se třeba umění, hygieny a tak dále. Islámské právo, ale prosím vás, islámské právo v tomto případě je abstraktní kategorie. Jenom něco, co dále je nutno rozpracovávat na konkrétní úroveň, a toho se týká, tedy islámské právo tady je to, čemu říkáme šaria, ale šaria je jenom nějaký nehotový, nebo ve většině případů je to nehotový systém, který je dále rozpracováván do toho, co je právě nakolik povinné, nakolik zakázané, nakolik přípustné dalšími obory, které veskrze shrnuje islámská jurisprudence, fiqh, což je velice zase široký a komplikovaný obor. A nemyslím si, že by kterýkoliv z islámských právních odborníků tento čin označil za povinný. Tam si myslím, že bychom nenašli nikoho. Maximálně je to čin, který může být v oblasti individuálního svědomí. A je potom na posouzení toho, kterého člověka, který ho vykonal. Zda ten čin je skutečně bohulibý nebo nikoliv, ale velmi pochybuju, že by se našel někdo, kdo by ho označil za povinný. Takže nevím, jestli je to odpověď na to, co jste řekl. Ten člověk skutečně věřil, že tím se přiblíží k Bohu. Jsem o tom přesvědčen, protože jinak by to nedělal. On pravděpodobně věděl, že přitom přijde o život, ale na úrovni společnosti si myslím, že ten čin nebyl úplně ospravedlnitelný. A o slovo se hlásí pan Čuřík. Mám jednu takovou drobnost, protože mám ty paralely rád ve výsledku. Tak já myslím, že jedním z velkých problémů Blízkého východu a evropských muslimů je to, že za posledních 15 let cirka se mezi nimi velmi usídlila taková vize, že je dobré vracet se zpátky ke kořenům, vracet se zpátky do roku 650, 640 nebo 630 a držet se litery textu. A řekněte mi, jaký je rozdíl prostě mezi nimi a vámi, když vlastně vy se držíte pouze litery textu, kterou držíte v rukou. Já jsem si vždycky myslel, že salafia vlastně neexistuje na území České republiky, že tady nejsou muslimové, ale ta salafia tady fakticky je a salafia je fascinace textem, a neochota přiznat, že lidi jsou komplikovanější osoby, které nejednají podle toho, co si přečtou v tom textu, ale jednají podle určitých etických ohledů, rodinných vztahů, partnerských vztahů, přátelských vztahů, a to z nich činí lidi.
No, jestli je to otázka na mě, tak já jsem se snažil jenom odpovědět na otázku. Ne, to bylo tamhle na prvního řeči. To se nesmí odpovídat v mediálním prostoru v Čechách. Ale já myslím, že asi můžem, to byla taková jakoby poznámka směrem k vám, ale asi na to klidně můžete i odpovědět. Proč ne? Já bych hrozně rád a 20 let od civilní služby, kdy jsem ošetřoval muslimská děvčátka. Ale prosím, stručně. Hrozně rád 20 let hledám reformu islámu a nastala. Návrat ke kořenům skutečně nastal a už nic nezvrátí to, že si miliarda muslimů přečte Korán, kde jsou vyzýváni k vraždění, kamenování, useknutí ruky. Pan Hrbek, překladatel Koránu, prostě napsal v tom úvodu, Mohamed vymyslel a uzákonil useknutí ruky za krádež. Zloděj je trestán a v ruce tady mám jenom tu doporučenou literaturu z univerzitní knihovny. Váš kolega Bronislav Ostřanský tady jasně píše, jak to je. Za jednu krádež. Jedna ruka, noha, druhá ruka, noha. Ne já, ale celá muslimská obec se vrací k základům a je to naprosto logické. Financuje jí polovina ropy na světě a oni si přečtou hadísy, přečtou si Korán a není jiná možnost, než aby se vrátili ke kořenům. Je mi to líto. Tak. Chcete na to někdo reagovat? Je pravda, že není jiná možnost, než aby všichni muslimové se stali fundamentalisty? Vrátím se ke kořenu. Napodobovali Mohameda věčný zlo, sadistu a pedofil. Tak. Válečného zločince. S dovolením, aby ani jediný člověk neměl pochybu, to, co jsem řekl, bylo, že vaše postoje jsou zcela adekvátní, zcela paralelní a zrcadlově stejné postojům těchto typů muslimů, kteří říkají, máme text, nic jiného. Tak já ještě by na to rád reagoval pan Balika. Jestli dovolíte, já si taky myslím, že to není úplně jediná varianta, protože my se teďka setkáváme poměrně hodně právě s tím, co jste říkal, jakože je to návrat ke kořenům. Já bych to nenazval návratem ke kořenům, spíše je to paralela k oblíbené právní škole českých právníků, tedy k pozitivismu. To znamená, máme tady text, a nebudeme do toho moc šťourat, abychom nenarazili a budeme ho aplikovat tak, jak je. Tohle je něco, s čím my se jako hodně setkáváme, proto, že ti lidi jsou agresivnější. Takže je to hodně vidět a my si toho všímáme, pokud chceme být v konfrontaci s něčím, co se děje nebo co chceme, aby se dělo. Pak je poměrně široký proud, který ale není tolik vidět, a ten bych řekl, že bere ten příklad života Mohameda nikoliv jako něco, co bylo řečeno a má to platit, platilo to tehdy a má to platit na věky. Oni ho berou spíš jako vektor, protože Mohamed nemohl změnit společnost tak, aby vypadala jako dneska u nás. Takže on prostě jí zreformoval a zreformoval. Ano, no ale pokud máte zase třeba informace o tom, jak ta společnost fungovala před ním, tak ta reforma, kterou přinesl islám, byla v našem směru velice pokroková. Jo? Po antice křesťanství. Pardon? Po antice a křesťanství. Ne, tam v jeho společnosti žádná antika a žádný křesťanství moc nebylo. Jo, takže pokud to berete jako vektor, kterým se má společnost ubírat, tak tam můžete najít pozitivní prvky, ale nesmíte se snažit nacházet jenom ty negativa a nechci vám to vnucovat. Jo, je to prostě, je to mnoho proudů v islámu a protože vy předpokládám muslim nejste, tak k tomu můžete přistupovat čistě logicky tak, že islám není dílem božím, nebo není vůlí boží, ale je to dílem jednotlivých lidí. A tak, no Mohameda, a teďka každý si vlastně může udělat islám, jak chce. Takže pokud budete brát tak, že prostě nějací muslimové si dělají nějaký islám,
tak to dává potom smysl. No. Já bych se možná už vrátil zpátky k tomu, k té debatě o médiích a o islámu, vrátil bych se zpátky k tomu vztahu islámu a médií. Na to tady přišly ještě nějaké otázky. Jedna z otázek je, z jakých médií nebo kde lze získat solidní informace, aniž by člověk přímo navštívil daná místa. Jak vy se na to díváte? Chcete někdo říct, jaká média je vhodné sledovat? Jestli někdo spoložil z auditoria tu otázku, k čemu informace? Dobrá, to povím si sám. V případě Blízkého východu dneska zřejmě není médium, které by ten průzor do světa byl dostatečně velký, tak aby člověk si uvědomil, že Blízký východ dneska není jenom v totálním zmaru, v jakém se zdá odsad, ve zmaru, který přinese brutální uprchlickou vlnu, ale že v něm stále žijí desítky milionů, stovky milionů lidí, kteří žijí svoje každodenní životy. A myslím si, že úplně banální médium, které je vlastně dobré sledovat, je anglická verze Jazeera. Prostě je to v televizní kanál, který má určité solidní standardy žurnalistické práce, má dost peněz na to, aby posílal lidi do všech míst, kde se něco zajímavého děje. Je to odlišné od arabské verze Jazeera, tím pádem velmi přístupné pro evropské a české posluchače. A pokud vás zajímá, já nevím, problematika zemědělství v Malawi a nekončí váš mentální obzor vyloženě Českou republikou, tak si myslím, že to je jedno z dobrých médií, kde se dá dozvědět spousta věcí o zemích třetího světa. A islámu jako takovém, nebo i z muslimských zemích. Pak je tady dotaz, jaká je situace v médiích v jiných zemích Evropy a lze vnímat nějaký vývoj za posledních 10 let? Chcete někdo odpovědět na dotaz? Bych možná řekl, že větší státy, jako je Německo, Francie, Velká Británie, mají samozřejmě mnohem větší prostor, mnohem větší média, lépe financovaná a mají odborníky. Mají možnost posílat reportéry do terénu, mají možnost otiskovat mnohem fundovanější články a tak dále, nebo dělat fundovanější reportáže, takže jejich kvalita už z tohohle titulu je samozřejmě mnohem větší a je dobré to sledovat, pokud můžeme, protože nedostaneme podobný typ zpravodajství, jako ho dostaneme prostě ve velkých médiích v německém, francouzském nebo anglickém okruhu. A ještě já bych ale dodala, tady, protože tady vznikla debata jenom velice krátce. Mně se zdá, že ten problém, který tady nastává přesně u nás v Čechách, protože podle mě nenastává tolik jinde. My tady směšujeme to, o čem vy jste hovořil. Mluvili jsme o salafismu, o islámském fundamentalismu, který se prezentuje v mnoha ohledech, tak jak ho prezentujete vy, sám se tak prezentuje, ale my ho zaměňujeme za islám. To je ten problém. Ne každý muslim je fundamentalista, stejně jako ne každý křesťan dává bomby před aborční kliniky. V Americe to dělají křesťané jako křesťanský akt, ovšem se s nimi neidentifikuje žádná křesťanská církev, kromě možná nějakých marginálních. Ale my jsme schopni dělat tenhle rozdíl mezi křesťanskými fundamentalisty, kteří jsou často násilní, a nejsme ochotni ten rozdíl dělat mezi průměrným muslimem a otevřeným islamistou. Nedívím se úplně, proč to tak je, protože samozřejmě jejich reference je vždycky ta velká tradice, ať už křesťanství nebo islám. Oni se referují k té samé tradici, k těm samým textům, které si vykládají svým způsobem. Ale já mluvím o nás teď. Já nemluvím o nich, já teď mluvím o nás. O tom, že my nejsme ochotni rozlišovat mezi fundamentalisty, a těch fundamentalistů je celá řada. Někteří fundamentalisté jsou... Není křesťanská tradice vraždění a zabíjení. No, jsou to akty ve jménu křesťanství dodnes. A to je prostě podobné. My bychom se měli naučit dělat ten rozdíl, protože pokud máme pocit, že každý muslim si myslí, že má právo někomu uříznout hlavu, tak
to je na schizofrenii, to prostě to není reálný pohled na svět. A měli bychom se naučit, když už máte oprávněný strach nebo oprávněnou obavu z určitých projevů fundamentalismu, tak je ve vašem zájmu, abyste to poznal přesně, abyste věděl, kdo přesně se tak chová, a ne, abyste měl pocit, že se tak chovají všichni, protože potom jak si vaše schopnost rozlišovat vás nikam nedovede. To bych jenom dodala, protože to je naprosto zásadní rozdíl, který podle mě se právě v médiích smívá mezi fundamentalismem a islámem jako složitou normativní, komplexní normativní tradicí, kterou my těžko tady známe. Dovolím si stručně odpovědět. Otevřete si Bibli a najdete tam desítky výzev k zabíjení žen, dětí a starců, výslovně. Nezlobte se, ale... Jen starý zákon pro židy, ne pro nežidy, nevztahuje se to. Není to zákon. Pán není křesťan, jen si na něj hraje. Prosím vás, už možná do té debaty radši nevstupujte s takovými výkřiky. Je tady ještě jeden dotaz z publika. Proč lidé muslimové, kteří podle vás v karikaturách vidí útok na jejich identitu, hledají útočiště právě v Evropě? Zda nemají strach, že naší kulturou nebudou negativně ovlivňováni? Proč myslíte, že tady lidé, kteří mají nějaký zhodnotový systém, dejme tomu odlišný od našeho, tak hledají útočiště v Evropě? To je ta otázka. Zaráží otázka hodnotový systém odlišný od našeho. Když se bavíte s průměrným muslimem, tak jeho hodnotový systém bude rodina, jaksi velmi podobný tomu našemu. Bude mít jinou náboženskou referenci, samozřejmě nebude tolik znát Bibli, bude znát Korán, ale jako hodnotový systém. Je to něco, na čem pracují lidi v mezináboženském dialogu, není tak těžké dobrat se společného hodnotového systému. Ten rozdíl, který mnoho uprchlíků pociťuje v Evropě, nemá tolik společného s hodnotovým systémem, jako spíš s tím, z jaké sociální kategorie pocházejí, pokud pocházejí z rurální Anatolie nebo prostě někde z chudých oblastí, kdekoliv, tak samozřejmě se budou nebudou úplně jednoduše orientovat ve velkém městě v Evropě. Ale to je problém úplně všech migrantů, ať už jsou muslimští nebo křesťanští. Co je sem vede, je samozřejmě možnost přežít obživy a také kulturně náboženská otevřenost Evropy, které samozřejmě oni vědí, a mnoho z nich je pronásledováno kvůli případnosti k nějakému náboženskému směru. Šíité a sunité opačnými jsou často teď perzekvováni a Evropa prostě je bezpečná země, dosud byla, takže to je samozřejmě láká. Tak já bych možná už pomalu tu debatu uzavřel. Poslední otázka z publika. Jak obhajovat liberální hodnoty vůči islámským? Pokud chceme trvat na západních hodnotách, jako je rovnoprávnost pohlaví, musíme zasahovat proti jejich porušování. Opak je rezignace na liberalismus. Můžu. Velmi rád konkrétní příklady. Jedním z klasických západních hodnot je nějakou úplně konkrétní, spojenou se současnou společností, vezmu je možnost vzdělání žen. A je stát, kde dnes, a to je banální, prostě jenom banální příklad, je stát, kde dnes tvoří absolventky univerzit 66% absolventů celého vysokého školství. Oproti neustále opakovaným přáním českých politiků, drtivá většina těch holek nemá vystudovanou s odpuštěním, pardon, arabistiku nebo religionistiku nebo jakékoliv sociální vědy, ale má vystudovanou jadernou fyziku, má vystudovanou chemické inženýrství, má vystudované prostě veškeré technické věci. Tou zemí je Islámská republika Irán.
kde je naše, kde je hodnota, kde je evropská hodnota, jo, prostě to jsou věci, které všechno tohleto, evropské hodnoty, OK, definujeme. Každý den se snažíme o to, aby jsme nějakým jasným způsobem definovali, co je naše hodnota. Problém České republiky v současné době je, my jsme po 25 letech transformace České republiky naprosto ztratili přehled o tom, kam se naše republika ubírá. Dokud nebudeme schopni prostě definovat směr našeho pohybu, nebudeme schopni v žádném případě čelit prostě ani těm výzvám, které představuje například migrační krize. Stejně tak muslimové nedefinují si hodnoty, jaké jsou islámské hodnoty, jaké jsou neliberální nebo muslimské hodnoty. Ptají se to, jaké jsou hodnoty, které můžou společnosti Blízkého východu posunout z toho tak špatného stavu, ve kterém jsou dneska někam dál. Já pevně doufám a nejsem o tom přesvědčen, bohužel, že tato snaha, tenhle ten proud liberální v zemích Blízkého východu ještě taky nějakým způsobem prostě neřekl své poslední slovo. Děkuji. Debata byla dlouhá a podnětná a já bych ji tímto uzavřel. Moc děkuji řečníkům, kterými byl tedy arabista Jan Čuřík, islamoložka Zora Hesová, arabista a muslim Petr Pelikán a religionista Ivan Štampach. Děkuji, že jste přišli. A doufám, že vás debata podnítila k uvažování a k náhledu na to, že věci nejsou vždy tak jednoduché, jak se zdají být v médiích. Naschledanou.